Heroes of Might and Magic 3 je hra na PC. Mám HD edici a je to hra na přání od tamhle dole hráče jménem Pan Péro. Si přál tuhle hru. Tak ji zahraju. Mám to na Full HD. Nemělo by to být úplně prťavý, mělo by to zachovat správnou velikost té hry. Tak snad to bude dobrý. Protože někdy čím vyšší rozlišení, tím menší jsou ty věci tam, až to úplně není vidět. Nějaký intro. Slaves freed from our skirmishes with Regnan fleets talk of the turmoil in Arathia. I suspect their stories are true, but I must see the evidence with my own eyes. No, intro nic moc teda, co na to koukám. Hra vypadá líp. The ocean tides were kind enough to bury the fallen on its shores. However, the smoking ruins of Cloudfire greeted us with nothing but destruction and the stench of death. Někdo je tam pozabíjel a já jedu pozabíjet teď za to. Despite the breath of devastation, the presence of Minotaurs suggests a raiding party. However, the ranks were too well organized. Betonovej nepřítel tam byl. Nebyl betonový nepřítel, oni ho skamenili. Nějaká medúza nebo co? This is the work of the dungeon overlords. Evidently the wizards were prepared, but overrun nevertheless. Tak tohle je velký nepřítel. Za toho přece asi nehraju. Ne? To ještě větší. Asi hrajou, tohle je drák. Jenom tak nevypadají tak velký hře asi. I think of my beloved Roland and my son Nikolai and how much further this war will carry me from them. But my duty is clear. Si nemohla vzít novou vlajku, ale tady tu utrženou. My father's kingdom must survive. Arathia must not fall to its enemies. No, intro nic moc teda. A ještě cukatý málo FPS. Takže dáme novou hru. Samostatný scénář, nedáme si kampaň. Ježišmane, co to je? Ať je královna, jeskyně ďáblové, válečná kořist a dál se dostat nemůžu. No, já jsem určitě dal tohle, když jsem to hrál. To bude takový normální, to se mi líbí i nejvíc podle toho obrázku. Tohle to jsou nějaký hadí na hlavě, to jsou ty jeskyně a ďáblové. To se mi moc nezdá. Válečná kořist, tohle se mi taky moc nezdá, ale dáme tohle třeba. Popis tažení. V době nepokojů ti tví žoldáci mohou přinést velkou slávu. Na východě se Erátie brání zuřivému náporu Nighonu, čímž se objevuje možnost zabrat zem na západě. Země Erátie jsou naše. Hranice. Popis scénáře. Abys vyhrál, musíš obsadit všechny doly. Aha, zajímavý, to jsem ještě nedělal asi. Tví hrdinové v tomto scénáři mohou nastoupit maximálně na 12. postoupit na 12. úroveň. 8 nejsilnějších budeš mít sebou na začátku závěrečného scénáře tohoto tažení. 8, jo. Jako budu mít 8 hrdinů. Já jsem měl maximálně taky jednoho a pak nějaký vedlejší. No to nevím. Vyber si bonus. Tohle je zajímavý. Co to je? Korbáč. Pán Šelem. Specialita hadí vášky. To je lamárna, ne, tyhle ty vášky, co je tohle? Čarodějnice, první pomoc, to zní líp.
tohle. Start s náhodným hrdinou z pevnosti. Pán Šelem nebo Čarodějnice. Takže tohle to je jako specialita, že mi to automaticky vybere jedno z těch dvou. No, to je. Tak já si vám tu ženskou. A začnem. Milorde, už to nestíhám. Kontaktoval nás poselstva Tálie v zájmu krále Trasloka. Před 20 roky, kdy se odehrály černé pomeniční šarvátky podle západního břehu Enrátie, podepsala Tatálie smlouvu s zastavením nepřátelských akcí. Král Griffý srdce je však mrtvý a smlouva zemřela spolu s ním. Tatarijská armáda nikdy neměla sklony k agresivní, nevím. To jde pomalu a to stejně nestíhám. Prostě všechny zabít a zabrat doly. A teď to zastaví, když přestanu. Potřebují ale schopné vůdce, no jasně, se obrátili na mě. Je to jasný. Kdo by vedli jejich hrdiny při rozšiřování hranic země a shromažďovali rostoucí populaci asi. První rozkazy od krále Traloska jsou jednoduché. Obsaď všechny doly v této oblasti. Pak budou mít armády Tatálie k dispozici potřebné zdroje surovin pro zorganizování válečného tažení proti Erátii. No, úplně jako nevím, no. Obsadím sice doly, ale když tam budou okolo všude nepřátelé, tak čemu mi to bude? Ale dobře, asi to mají nějak vymyšlení. Mám pro tebe jednu dobrou, ale bohužel jednu vysloveně špatnou zprávu. Dobrá zpráva je, že tři strážní hlídky v oblasti jsou z války na východě dost vyčerpané. Špatná zpráva je, že mohou povolat posily rychleji, než by se nám líbilo, takže musíš jednat rychle. A to nechci. Já si chci pomalinku tady vymýšlet a zabíjet všechny. Pochopitelně bys měl eliminovat odpor v oblasti, pak můžeme naši smlouvu ukončit, pokud se ti to bude hodit. No, takže já mám tady ženskou. A ještě se to musím naučit ovládat, tak už jsem to dlouho nehrál. Mám 10 jednotek, jo, co to je? Stavové okno. To vím, já jsem chtěl tu jednotku vědět, co to je. Přítel, nepřítel, dva baráky. Ne, co je? Radši na nic nešát. Já si tady vlezu do baráku. Zřejmě můj, jo. Tak. No, nevypadá to moc honosně zrovna. A něco tady vyrobím. No, ale počkat. Jo, tady vyrábím. Takže to, co je zelený, to je asi vyrobený. Červený nemůžu a žlutý můžu. Putika. Nemůžu, protože nemám, co mám, dřeva, kde jsou dřeva. 30 dřev, 500 korun. Všechny podmínky byly splněny a já to nemůžu postavit. Proč? Ještě radší brloch. Aha, takže já můžu postavit jenom to, co je zelený. To není postavený. Takže já nemám postavený skoro nic, jo. Jo, takže žlutý je postavený. Aha. Co bych asi tak potřeboval? Hadí vášky, to je slabý, to nechci. Jenže teď jsou tady ty všelijaký divný nebo vlastně přátelé, který já nevím, co dělají. Kovárna, to bude určitě dobrý. Já nevím, co dělá kovárna, jak to zjistím. V kovárně si můžeš zakoupit stan první pomoci. Citadela. Zvyšuje o 50% nárůst bojovníků. To chci. 5 šutrů, 2500 korun. To postavíme. No a neměl bych nejdřív postavit radši něco, kde si koupím nějaký... Ale oni tam nebudou narodění, že jo? Ještěrky. Ještěrčí muže si postavím tady, tak. A teď, když do toho vlezu, tak jich tam bude nula. K dispozici 9, dobrý, tak jo. Tak si je vemu hned. A to jsou střelci. To chci. Tak. Pádem teď už nemůžu postavit nic. Tady, co bych si měl k dispozici, tady ty gnulové. Budou nějaký blbý, ale já si stejně vemu, abych aspoň něco měl. A jinak nic. No, jsou ty, co už mám. No, jinak tady nic nejde vymyslet. Putika, tady si můžu nakoupit hrdiny. Gnulové. No, to je všechno. Jo, a tady je konečně už to tak vymakaný. Já mám ještě druhý hrad. Že když v jednom hradu něco postavím, tak bych mohl koupit co? Počkat. Ale tam nejsem, no. Ale to nevadí, já tam chci stejně stavět.
Když v jednom hradu něco postavím, tak se mi tady objeví asi ten křížek, že už jsem tam stavěl a teď už nemůžu. To by se mi hodilo v jedničce právě. Zkusím tady nějaký hnízdo. Najímat ještěry. Tak. Dva ještěry, no, ty vypadají zlé. Koupím je tam. Ještě bych mohl koupit něco jiného. Všechno. Gnoly. Doufám, že to není daleko někdy, že si to tam budu. Jinak tady koupím rodinu a budu to mít hned k němu. A jinak ještě tady 9 tedlech. Jsou ty střelci, dobrý. Jo, a už je tady křížek, že už jsem tady stavěl. A to je přesně to, mi v jedničce chybělo. Že pak jsem zapomněl, kde jsem co postavil a kde ještě můžu a nevěděl jsem to. A tady je to vidět. Tak, jo, to je samozřejmě úplně někde jinde, jasně. Takže tady budu muset koupit toho hrdinu. A on stojí, kolik stojí? Kde se kupuje hrdina? Tady. 2500. Pán šelem. Nejlepší brnění. A tohleto. To je démon. Základní artilerie. Balista. Logistika. To zkusím. Zkusím démona. Koupím. A hned mu tam... Takže on bude mít nějaký jiný... Ďáblíci. Bude mít nějaký jiný jednotky a teď budou mít blbou morálku určitě. Na rašeliniště. Tohle mi asi... Jo, kolik se jich tady narodí za týden? Aha. No, je to mnohem promakanější. No, tak jdu konečně tady. Koukat, co je tady. Rozhledna. To by se hodilo. Tam lezu. Prohlédl si s velkou část okolní krajiny. O, sakra, to jsem ani nečekal, že tak velkou teda. Čekáte, já si potřebuji. Jo, takhle si po... Já už ani nevím, jak se posouvá obraz. Je, tady plave nějaký ten plameňák. To, tady jsou poklady, všechno to samozřejmě někdo stráží. Budete jsem si prohlídat teďka, co já potřebuju nejvíc, nevím. Tamhle dole, tady je něco červeného, tady to musím rozsekat, jak to tam vypadá, skupina, toho se bojím. Ale tam budu muset, takže nejdřív to tady všechno, nebo aspoň, ale dolím. Jdu nejdřív pro doly asi. Takže bych to vzal tudy horem, ale tady asi nic jiného není, jenom doly. Tady jsou dřeva a taky nic jiného, takže jdu na ty doly, ale když to mám za úkol. Ale nejdřív bych si mohl vzít tady ty věci, co jsou tady všude okolo. Pařez, ten si asi nevemu. A tady je zase dřevo. Tak já to vemu takhle voklikou. Dřevo, pila. Dvě dřeva za den. 8 dřev. 5 dřev. No, to by tady stačilo a teďka to vemu takhle tu voklikou. A sem už zase samozřejmě nedojdu. Tak co ten druhej? Ten má logistiku, ten by mohl dojít daleko. Co je to? Větrný mlín, co mi to dá? Mlinář ti oznámil, můj pane, celý týden jsem tvrdě pracoval, abych pro tebe opatřil nějaké suroviny. Jsi blbej, kdyby jsi to nechal pro sebe a prodal. Dobře. Vezmi si tyto a pro další si přijď znovu za týden. 6 krystalů. Jsi mu oheň, 400 korun nebo 4 krystaly. Našel, prohledal si zbytky nepřátelského tábořiště a našel si skrýš z poklady. 400, to je málo. A 4 krystaly si asi vemu, tak jo. Jo, aha, já si to vemu oboje, asi nemusím vybírat. A tady to bych taky mohl cestou ještě vzít, než budu tady. To bude určitě někdo chránit. Já to vemu teda zase oklikou. Kam nedojdu, tady něco je. Kámen poznání. Něco poznal. No. No a jdu dál, no. Jenže já nevím, oni tam říkali něco o těch 8 hrdinech, to si přece... Zvládnu takhle, ne? Takže další den. Jo. Takže já si vemu oheň, 400 korun a 4 krystaly. Potom nějaký truhly. Po prohledání této oblasti si našel ukrytou truhlu se zlatem. Můžeš si zlato nechat nebo rozdělit mezi rolníky a tak získat zkušenosti, co si vybereš. 1000 korun, to už je lepší. Ale já si vemu asi zkušenosti. Asi jo.
Druhá bedna, 1000 zkušeností. A už mám nový level. Level 2. Síla kouzel plus 1. A tady si můžu vybrat lepší první pomoc nebo hledání, základní hledání cest. Základní hledání cest snižuje o 25% zpomalení rychlosti pohybu hrdiny po obtížném terénu. To chci. A lepší pomoc je díky lepší první pomoci hrdina získá kontrolu nad stanem první pomoci a obnoví vybranému oddílu až 75 bodů energie. A 75 bodů energie jako... Ne, radši to chození. Takže já pak půjdu tady do dolů. Vedle cesty se ukázala malá skupina gnolů. Blíží se k tobě v poklidu a jejich vůdce ti čte oficiální prohlášení. Tato vojenská jednotka chce bojovat za větší slávu Tatálie. Zařadí do svého vojska, jak uznáš za vhodné. Podepsán král Tralosk. Pojďte. 20 gnolů se přidá. Už mám 42. Tak, kamenolom. Získal si kontrolu nad kamenolomem. Bude ti denně poskytovat 2 kusy kamení. 2 kusy. Tak víc toho tady neudělám. Ještě se projdu s tímhle pro 6 síry. Potom tady něco poznám. Kámen poznání. Když ses přiblížil na přední straně hladkého kamene, se objevil vír. Podíval ses do něj a najednou vidíš odpovědi na otázky, které se ti honily hlavou. Kámen se vrací do svého klidného stavu, ale už ses naučil dost. 1000 zkušeností. Dobrý. Druhý level. Útočná síla plus 1. A teď lepší logistika. Zvyšuje o 20% rychlost pohybu hrdiny po zemi, to chci. A nebo základní útočnost. Schopnost základní útočnost zvyšuje o 10% škody způsobené při boji muže proti muži. Já chci hlavně chodit, protože mě štve, když udělám 2 kroky a nemůžu jít dál. Takže chození. A jinak tady asi nic, takže já půjdu tamhle nahoru. Nebo tam aspoň zamířím. Tak a teď ještě v těch hradech něco vyrobím. Radnice, městečka, co to dělá? Umožňuje stavět ve městě další budovy a vydělává 1000 zlaťáků. Denně. Aha, no tak to rozhodně chci. Tak a druhý, takže tam postavíme taky radnici za 2500 korun. Tím je to vyřešený a můžu jít na další den. Tak pozbírám si šutry. 8 šutrů. A je. 5 šutrů. Nějaký dřevo. Rtuť. 5 rtuti. Tady je nějaký tábor. Bažina. Tábor žoldáků. To navštívím. Budu moc někoho najmout. Vstoupil si do tábora, kde žoldáci trénují své útočné umění. Ochotně tě uvítali mezi sebou a naučili tě nové finty. No jo, útočná síla plus 1. Paráda. No, takže co je tohle? Fontána štěstí. No, to mi dá štěstí do další bitvy. Já úplně se necítím na nějakou bitvu. Houf gnolých nájezdníků. Ty jsou asi silnější, než mám já. Co to já mám? Já mám normální gnoly. Co se mi tady neukáže? Levý klik, přepíná. Aha, to je jenom animace, to mi ukazuje jenom den, to se neposunuju nikam, dobrý. No, takže tady si jdu pozbírat dřevo. 7 dřeva, 6, nějaký krystaly, 4 a 4. A tohle je vodní mlýn, do toho asi taky můžu vlíct, ale nedolezu tam. Tak potom něco zase postavím. Citadela. Jo, ten větší nárůst, to chci, ale ne teď. Tržnice, můžu kupovat a prodávat suroviny. To nechci. Kovárna, můžeš zakoupit stan první pomoci. Jo, to už jsem čet. Kapitánovo obydlí, zvyšuje nárůst gnolů. O 6. Rytiny strachu. Zvyšují obranou sílu hrdiny. Bránící hrát, nikdo mě nenapadá zatím. Vil chatrč gnolů. Vylepšená. Aha. Vylepšený. Ty ještěrky bych tady mohl postavit ještě. Tak jo, postavím ještěrky. Všechno chci stejně, takže je to jedno. Pak mi stejně dojdou prachy. Vylepšíme.
Vylepšíme ještě rščí hnízdo. Tak další den. Jak to, že může cestovat tenhle ten? Krok může udělat. Tak. Že ty nepřátelé tam budou taky sílit. Takže vlezu si sem pro štěstí. Napil se z horsko sladké vody a cítíš, jak se tvé štěstí změnilo. Doufám, že k lepšímu. Tam je hodně věcí, tam chci, než to tady... No, zkusím si tady boj cestou. Já si to ale uložím. Uložit hru. Jenom takhle uložit. Jak to tady vypadá? Jo, uložilo se to. Tak teď ho napadnu a uvidím, co to bude. No, myslím si, že bude asi silnější. Určitě. Toho asi nezabiju. Já mám jenom dvě jednotky trapný. Uvidíme, jak to tady vypadá. Takže útočí na blízko všichni. Můžu nějak zjistit, až dojdou. Co jsou zač. No, ještě má štěstí, to není dobrý. Podíváme, škody 2-3, útočná síla 4, obraná 6. Oni jsou vylepšení než 5-6. Já mám 5-7. Já jsem na tom stejně, nebo... No, já jsem jenom vylepšený díky hrdinovi, oni jsou jen tak sami lepší, asi. Já bych potřeboval, sakra, nejde tady přeskočit to... Že bych potřeboval nejdřív střílet a potom s ním útočit ručně. A moment, ještě se tady podívám, zobrazit hexy, když to dám pryč. No to je hezčí. Stín pohybu, všechno zapnutý, rychlost animace. V obojovnících. Necháme to takhle. Co je tohle? Útěk. Automatický boj se sladkou zlou. Ohnivá ochrana, první stupeň. Ochraňuje vybraný oddíl a snižuje tak škody, které mu můžou způsobit kouzla ohně. No, to mě se netýká teďka, a to je jako všechno. Zobrazit všechno, jo. Čekat, obrana, čekat. Tak já mu dám čekat a uvidím, jestli on bude čekat úplně do dalšího kola, anebo jenom až odehraje tahle ta druhá postava. To není dobrý nápad. Toho se řežou. Tak já to zkusím příště. Já tohle se řežu teď. To by ho mělo zabít snad. Ještě mám dost. Jo. Tuhej. Teďka si do někoho střelím. Ne. Sakra. Dva mi umřeli. Ale jim umřeli všichni. Jo, tak to mám vyhraný. Archant. Já zabiju toho silnějšího. Tohle zastřelím. A je vymalováno. Tak umřeli mi tři gnolové. 162 zkušeností. Tak, teď si to zaberu. Získal jsi kontrolu nad jezírkem drahokamů. Bude ti denně poskytovat jeden drahokam. Tak teďka bych chtěl jít tamhle nahoru, tam je... To už moc daleko nedojdu. A co je tohle? Stáje. K čemu to může být? Do toho vlezu. A měl bych to vzít spíš jako takhle okolo, než takhle. Ale mě zajímají ty stáje, takže to chci vědět. Teď si vlezu do toho mlejna. Mlynář oznámil, že pracoval stejně jako tamten. A za týden... mi dá dalších 500. Mlynář mi dává prachy, abych čekal mouku. Dobře. Tamhle je hodně pokladů. Bažina, lze kopat, tady můžu někde. To je nějaký kopání někde. Úplně nevidím. No, tak já jdu sem. Tam něco tady mám, to bych mohl zabít tady ty vášky, ty by měly být slabý. Magická studna.
Jo, takže k ním nedojdu. Takže to nejdřív vemu tudy. Tak, teď něco postavím ještě. Co bychom tady dali? Já bych nejdřív radši udělal tu citadelu. Nárůst bojovníků o 50%, než na to zapomenu. Tady taky. Tak a další den. Tak s tímhletím skočím do té stáje. Správce stájí ti vyměnil tvé unavené koně za odpočinuté, kteří zrychlí tvůj pohyb do konce tohoto týdne. No. Bude za chvíli konec týdne. Pátý den. Takže budu chodit rychlejš. Teďka můžu skočit sem tady do ohně. Dostanu 5 kýblů a 500 korun. Červená klíčníkův stan. Co to je? A to tady hlídá houf. Co je zase houf? Houf je víc než skupina nebo míň? Jenže to jsem zase furt já. A já se zase furt bojím. Houf to bude asi víc, bych řekl. Zase uložím a podívám se tam jenom. Jestli jich bude zase... Hele, tyhle gnoly už hlídání tohoto stanu nebaví a po krátkém jednání se rozhodnou jít s tebou. Hihi. Potulná parta, kterou tvoří gnolí nájezdníci, se k tobě touží přidat. Vezmeš je? Jasně. No počkej, tak já se podívám takhle. Tady, a teďka u mě. Oni mají 5-7, útok obrana, a ty moji 4-6. No, takže jsou lepší, já to věděl. Tak a teďka co tohle? Klíčníkův stan. Klíčník ve stanu tě s radostí vítá. Ach, konečně dorazil náš hrdina a pokračuje. Hned vzkážu strážci věže, aby tě pustil, kdykoliv si to budeš přát. Jo, takhle. Takže tudy mě pustí teďka. Předtím by mě nepustil. Takže teď tam můžu projít. K těm nepřátelům. Houf. No a zase nevím, co je ten houf, když oni se ke mně přidali. Houf 22. Houf střelci, sakra. No stejně se bojím. No a teďka, co teď tady stojí v cestě? Mocné gorgony. Vypadají zlé. Já si půjdu tady normálně, jak jsem říkal, pro ty poklady. Tady si skočím do studny. Po napití se ze studny si očekával. Cože? Po napití ze studny si očekával obnovení magické energie, ale už si máš na maximum. Takže manu mi to doplnilo. A já budu chtít sejmout skupinku. To si nemusím ukládat, ty sejmu, si věřím. Se nepřidali brchanti. Já mám balistu, ta asi na ně nejde použít, ale možná by mohla jít. On přiletí až ke mně. Mi zabil dva ďáblíky. Tohle nemůže zabít. No. Cože jednu mouchu jsem sejmul jenom. Tady těma obrama. No čekal jsem, že jsou slabší teda. Padlo. Mám nějaký kouzlo? Nemám. Tyhle jaký padnou? Nepadnou. Ještě budou dovolovat. Tyhle bych potřeboval kuchnout. Ať můžu střílet. Sakra. Oni žijou. Střílet nemůžu. Nebo můžu. Protože... Já můžu jít a mlátit, jo. Střílet nemůžu, tak to budu mlátit sem. A balista může taky. Mám moc určitě 8 škod, jo, co to je? Oni mi nejdou po střelcích? Tvoru, oni jsou zlí. 17 ďáblíků už mám jenom. Mouchy jak si dovolujou? 7 ďáblíků a jeden gnol mi umřel. 220 zkušeností. Tak, teď se tady napakuju. 1000 zkušeností. Chci zkušenosti. Třetí level.
Logistika expertní o 30% rychlost pohybu po zemi anebo základní brnění. Snižuje o 5% škody. Ne, chci logistiku. Budu si vyštět tady. Mi to došlo. Před nosem vidím bednu a nemůžu do ní strčit ten nos. Tak jdu stavět. Ale tohle nechci. Já jsem říkal, že jdu stavět. Co ten hrad? Zdvojnásobí nárůst bojovníků v obydlích a zvyšuje ochranu hradu. O dvě věže. A posílení hradem. Zdvojnásobí ještě, jo. To mi nikdo neřekl. To chci 10 dřeva, 10 čutrů a 5000 korun. Tak. To samý chci i tady. A už mi začnou docházet věci. Hrad. Tak. Počkat, ještě bych se mohl podívat, jestli tam není ještě něco většího. To nechci, tady chci hrada. A to ne, taky nechci, tohle chci. Jo, je to už na maximum. Ta radnice. On bude vydělávat 2000. No. Dobře, tak to je všechno, takže další den. 6. a pak už bude 7. a pak už bude konec týdne. Tak tady jdu taky bagrovat. Zkušenosti. Další level 3. Lepší moudrost umožňuje hrdinovi učit se 4 kouzla 4. úrovně. Základní magie vzduchu snižuje cenu všech kouzel magie vzduchu. Hmm. Tak to nevím teďka. Dáme si tady lepší moudrost asi. Nebo cena. Asi magie, že můžu to házet víckrát. Vlastně nic nemám teďka ještě. Jak se to naučím jinak? To se jako jinak nenaučím, jenom levlama. Já chci radši asi silnější kouzla. Tak, další zkušenosti. A další level, 4. Lepší hledání cest. Snižuje polovinu zpomalení, anebo kouzelnictví. Zvyšuje o 5% škody způsobené nepříteli pomocí kouzla 5% teprot. Radši cestování. Další zkušenosti. Tak, potom si tady vyberu nejdřív tomu přes oheň. 6 krystalů, nebo jak se to jmenuje? Drahokamy. Prachy. A tenhle ten plameňák nic. No jo, můžu to navštívit taky. Budu se s ním vykoupat. Tady máme taky zkušenosti. 4. level démon. Lepší artilérie. Dává hrdinovi kontrolu nad balistou. 2 výstřely a 75% šanci zdvojnásobit škody. No to by jako byla úplně slabá. Vůbec to tý mouše nic neudělalo. Základní magie země. Snižuje cenu všech kouzel země. Dáme si tu artilerii, když už ji mám. Jestli to má vůbec tenhle ten hrdina snad, jo, když mu to dávají. Dáme si zkušenosti. Zase 1500. 5. level. Expertní artilerie. Dvojnásobné škody zase. Základní balistika dává hrdinový kontrolu nad katapultem a zvyšuje jeho škody. Katapult ne. Dáme si artilerii. A zase zkušenosti. A 6. level už mám. Základní moudrost. Učit se kouzla 3. úrovně. Nebo základní vedení zvyšuje o 1 bod morálku všech hrdinů. Dáme jim větší morálku asi. Tak jsem to tady vyžral. Tady je ještě nějaký chrám, tam bych se mohl taky podívat. Když je to trošku z ruky. Tam se asi nepodívám, se spíš podívám zpátky. Tohle bych mohl kuchnout cestou. Houf. Bych potřeboval spíš sem asi, protože za chvíli bude konec dne. Asi trošku tam naberu jednotky a pak to tady půjdu vykosit. A ještě něco tady vyrobím. Takže kapitánovo obydlí, nárůst gnolů o 6. Co mi chybí na radnici? Prachy. Docházejí mi prachy, hlavně, že mám zkušenosti. No, tak to nevím teda. Vylepším tady ještěrčí brloch.
To je docela levný. 1000 korun. Tady bych mohl, no, taky nemohl. Už nemám 5 dřev. Já nemám 1 dřevo, mi chybí. Ruiny strachu, to nechci. No teď já si nic nevyrobím, abych ušetřil na příště ještě. Tak, skočím tady do jezírka. Labutí jezírko. Pohádky tvrdí, že červená labuť je předzvěstí velkého štěstí. Rozhodl se strávit zde zbytek dne. Že budu mít štěstí. No a mám smůlu, že si nemůžu vzít ty prachy vedle. No. Hlavně, že jsem v jezírku. Tak s tímhletím jdu domů. A tady bych měl postavit teďka vylepšit to, co předtím nešlo, ten brloch. Tak to udělám. A v tom prvním asi nic neudělám. No, tady to bych mohl ještě nějak... Gnoli. Tak dobře, no. Za litr. Vylepšil, nebo jejich nárůst jsem vylepšil teda. Takže další den. Tak. Podle astrologů bude tento týden vládnout anděl. Andělé, nárůst plus 5. Zvyšují se populace, asi tady mám prachy. A půjdu taky sem nabagrovat další a pak se vrhnu na nějaký to zabíjeníčko. Tak, jak to tady vypadá? Ne, já nechci nic tady stavět, protože potřebuji prachy, abych si tady nakoupil věci. Já chci ty střelce hlavně tady, těch je 18. No, to sakra. Dobře. Tak pak se podívám sem. Tady si je taky koupím. A už mám jenom 500, no, to si toho moc nekoupím teď už. Když já jsem teda tady, jen já si jenom vemu. Jo, počkej, já bych je mohl nějak vylepšit. Já mám vylepšený tady ty. A tyhle ty... Jak se tady vylepšou? Takhle. Vytrénovat oddíl. A kolik mám peněz? 580. 270 korun. Tak, už mám vylepšený. A... Nemůžu vylepšit ještě něco. Oni budou mít blbou morálku, že já tady mám jiný jednotky. Tady je tady ďáblice a tady mám tyhle ty jednotky. Jsem asi neudělal nejlíp. A tam nebyl na výběr tenhle ten vodák. No, uvidíme. S tím ještě můžu chodit, tak já nevím, půjdu někoho zabít. Neprozkoumaná oblast, ale tam jsou ty moji. Moji, ale zlí. Nevím, jestli mám jít rovnou na to. Já musím zabírat ty doly a ty můžou být všude. Tady jsou taky moji. Že bych šel nahoru se podívat. Když jsou všude bažiny, tady se bude chodit blbě. No, tady je krásná cestička. Nahoře je zase poušť. Tak já nevím, kam se vydat. Abych nebyl daleko od hradu, tak to vemu tudy. No. Čekat. Jsem mohl dostat prachy, sakra, krucina, ale není tady nějaká zpátečka. Uspi, probuď hrdinu. Spící hrdina nebude rušen při výběru dalších hrdinů na tahu. Prohlídka království. Přehled. Dobrý. Volby do prodružství, vykopat grál, zobrazit mapu, jasný. Dále umožňuje zopakovat zobrazení posledního tahu nepřítele. Kouzla. No, jasný. Takže... No, nemám prachy, takže nemůžu nic stavět. Takže můžu jít jenom na další den. Tak s tímhle taky zajedu. Něco si tady koupím ještě, když teď už jsou peníze trošku. Tenhle ten vypadá, že je silnej. Gorgon. Útok, obrana 10-14. A energie 70. No to je tenhle lepší. Vypadá tak jako silně.
A přitom tohle je lepší, to si koupím tyhle. Hydra, to nemám. Já už další ještěry nemám, sakra. 700 korun zase. Nejsou prachy. Co já budu dělat? Tohle si vemu. Tyhle bych potřeboval vylepšit. Tyhle nejdou vylepšit? Ne. No. Kolik mám chození? Ještě dost, takže já bych asi šel, nebo jestli tady mám ještě jedno kolo čekat a potom ještě něco nakoupit. Tohle je důl, nebo to není důl? Sirná duna. To asi není důl. Ale vzít bych si to mohl, já to tady vyčistím, když už to tady mám za rohem. A potom zpátky to vemu přes ty jednotky a půjdu to kuchat dál k nepřátelům. A tohle bych si ještě taky mohl vzít, kámen poznání. Tak a tenhle den se jde podívat sem. A tady je nějaká sekera, tu chci. Měním plán. Skočím si, ne, tam si neskočím, to nepotřebuji teď, ale jo, potřebuji prachy. Ježíš, on mi dal 3 kýble. A nebože, já myslel, že mi dá prachy. No, já věděl, že to bude někdo hlídat. Houf. Se řežu. Že už tam nedojdu. Ale krok udělám, ne? Teď mám ještě... Už nemám. Peněz mám málo, nemusím se ani dívat, jestli můžu něco postavit, protože... A sakra, nepřítel vylez. Já myslel, že bude čekat, až ho zabiju. Teď bych se bál. Prčic. To se tyhle prachy tolik moc nechci. Svému zkušenosti. Nový level. Expert hledání cest. Kolik mám střelců? 27. To bych musel ručně stejně. Jenom 2 tyhle ty ještěráky. Krucinál. No, to tady musím vykuchat, to tady přece nemůže takhle u mě bejt. Bojovníci gnolí nájezdníci, když spatřili tvoji sílu, začali zbaběle utíkat. Chceš je pronásledovat a rozdrtit? Jdeme zdrhnou, já si to jenom obsadím. Budu mi to dávat síru, jednu síru za den. Potom ještě zkusím kuchnout tyhle. Rozdrtit je nechci, taky zdrhaj, vidíš, že jsem hrozně silnej. Na těchto se trošku bojím, takže si to radši uložím. Nevím, co je ten houf. A sakra. A tady ten je nějaký vylepšený ještě. To je zlý. To asi umřu, protože já mám tady ty 2. Jsou podobně silný, já mám 2, oni jich mají 1 000 000. To je po mně. Ještě jsem si to uložil teda. No co teď? S tím budu čekat. Střelím do něj. Nic se mu nestane. Jeden umřel. 73 škod. Ďáblíci, ty jsou tuhý okamžitě. Jasně, ještě má štěstí, že si leze dál. Ještěři působí 32 škod. A oni víc, tak jich bylo o 2 víc. No to nemusím tady zkoušet, to je tuhý. No, to je konečná. Takže tohle není dobrý. Co jsem to dal? Já jsem chtěl nějaký... tohle jsem chtěl. Ne, tak já jsem chtěl úplně utíct. Tvůj hrdina zbaběle uteče z bitevního pole. Svého hrdinu si pak můžeš opětovně najmout v putice, včetně všech jeho artefaktů, ale bez bojovníků. Zajímavý. No, takže houf je docela dost. No, takže já si to načtu. To byla kampaň. Nahrát. No já jsem chtěl tu sekeru a mám smůlu. No, tak asi... Tak když už jsem tady dole, tak nepůjdu nahoru, ale půjdu sem.
Díky tvým diplomatickým schopnostem ti potulní bojovníci učinili tuto nabídku. Všech 21 bojovníků ještěří muži se k tobě přidá za cenu 2300. 10 zlatých. Souhlasíš? Asi jo. Je to sice nějaký drahý, se mi zdá, no, ještě. Nevím, no. Ještě horší muži. Co to vůbec je? Jsou ty střelci? Jsou to střelci, ale musím je upgradenout, jsou to lamy. Fontána mládí. Ještě nenavštíveno. Tyhle nemám rád. Houf, to se bojím. Jdu si tady omládnout. Já nemám prachy, nemůžu nic stavět. Už to tam kuchá, tady jsem mu prachy. Drahokamy, prachy. To už jsem navštívil, takže já pádím sem. Obsazeno modrým hráčem, tady bych si mohl jít ještě nějaké jednotky a půjdu se tam kouknout na něj nějak. Napil se z vody z fontány a cítíš se opět mladý. Když tví bojovníci spatřili tvoji proměnu, hned jim stoupla morálka pro následující bitvu a jsou ochotni ujít ještě další kus cesty. No, máme nějaký štěstí, tohle je červená strážní věž. Můžu to zabít? To radši uložím. Nevím, co to dělá. Když jsi přijel blíž, přistoupil k tobě strážní. Vítej, dostali jsme zprávu o tvém příjezdu. Chceš teď otevřít závoru? Já mám ten červený klíč vlastně. Jasně. Ha? Ale oko. Oko mága. Ježíš, tady je nějaký teleport. To půjdu ještě do nějakého jiného patra, ne? Co to oko? Toto divné oko se otáčí a když ses přiblížil, začalo si tě prohlížet. Po chvilce se opět vrátilo k prozkoumávání okolní krajiny. Máš neodbytný pocit, že tě někdo nebo něco ze vzdálené oblasti používá toto oko ke špionáži. Někdo na mě tím okem čumí. Modrá strážní věž. Houf královčí Gryffindorové, no tak tam nemám šanci. Tohle bude nějaká těžká mapa asi. Tak se ještě podívám sem teda, nebo ještě do toho, co mi řeknou. Já nemám modrý klíč, ten byl tam u něj. U toho červenýho byl modrý. To jsem viděl. Takže se mě asi nepustí. Mám prachy? Nějaký prachy mám, můžu něco postavit. Takže co tady máme? Hydry. Vyžaduje úl hadích vážek, já mám bazilišku. Takže já jsem na štíru i se surovinama. Co nemám? 10 šutrů. Kde jsou šutry? 31, 5 dřev, to mám. Ale vyžaduje to úl. Tak na to nechci. To asi zatím nechci, já chci spíš ty jednotky tady vyrobit. Tohle. Nebo si koupit teda. Tyhle gnoly nevím, jestli chci. Kolik má energie? 6. Asi nechci, stejně mám už 5 kilo jenom. No tak, to moc nenakoupím. To bude těžký tohle. To nevypadá jako začátečnická mise. Taky to byl asi třetí scénář, nebo co jsem si to tam vybral. Pátý den už zase. To bych tady počkal ještě, až se to narodí. A cestou bych mohl aspoň zabít tohle. Houf gnolové, to bych mohl sejmout. Ale mohl bych si vzít na to, co tady mám, tady to. Nemůžu si ty gnoly nějak vylepšit. Kde jsou ty gnolové? Tady. Můžu. Si to asi vylepším. Rovnou si je tady upgradenu. Zemře 80, já se zbláznili. 61, ale to už se dá. A že bych si ještě koupil, počkat, ještě rů je 0. 10 aspoň. Aspoň něčeho mám hodně. Uvidíme, co to udělá.
No a potom, jestli bych měl jít sem. Horda, Ježíš Mariano, tak už se začínám bát. Tady je ten klíčník. Modrej. Když tohle to vybral, co je tohle? Jezdit se ještě nenavštívil. To mi dá jenom nějaký bonusy asi. Tohle, houf a houf. Oni tyhle jsou silnější. Já mám taky houf. Radši si to uložím. No, zdrhaj. Škoda, že se nepřidali. Tak podívám se, co mi to napíše tady, když nemám klíč. Nikdo mi neřekl o tvém příjezdu, oznamuje ti strážce věže. Nemohu tě nechat projet, měl bys nejdříve navštívit klíčníkův stan. Tak já se podívám tady do toho portu. Aspoň myslím, že je to port. Doufám, že mě to neportne do jiného patra. Dobrý, portlo mě to jenom do jiného, do jiné části. A rovnou k prachu. Skupinka střelců. Bych asi mohl zabít. 500 korun. A víc mi nedaj. Stračí uložím. A když chci tohle, tak už je musím zabít. Skupinka je dobrý. Skupinky se bát nemusím. Jenže já tam nedolítnu, tak to se mi nelíbí. Kouzla nemám, to se mi taky nelíbí. To mě bude bolet trošku. 10 škod, 10 škod. Teďka já. Sakra, se nedal pozor, kdo střílel. Asi tyhle vrchní dva, takže tenhle bude teď střílet a já ho... Já tam nedostřelím, mám zlomený šíp. Je moc daleko. A stejně o to se jim mohlo dost. No, dělalíci jsou tady jenom navnada. Co s tímhle? S tím radši nikam chodit nebudu. Počkat. A s tímhle střelím třeba do tohohle. Ten má... To je jiný, ten je vylepšenější. 6-3. 6-3. Počkat, střelci. Elitní střelci, no. A jak to, že má stejný útok? Rychlost má vyšší. Ale útok má škody 2-3 a škody taky 2-3. A se něho zabiju. No, ďáblíci už to schytávají. Artilerie. No, něco to dělá. Tohle asi nikam posílat nebudu. Mám si na ně dovolit, když jsem jenom dva. Už se ale bojím. Ne, nezabij mi toho jedno. Počkat, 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 Nikol, kuchneme tohle. Ty nebudeš dělat nic. Taky ne. Ty zabiješ tohle. Ty kuchneš. Štěstí, že mi ho nezabil, toho zelenýho. Cože, jenom 190 zkušeností. 4 ďáblíci mi umřeli. Tak, teď si to tady konečně dozbírám. 500, tady nějaký červený důl na prachy, 1000 za den, pěkně. Co je tohle? Obraná věž. Jsou nějaký velký zlý nepřátelé. Je ono se tam nedá jít? Tudy neprojdu. Tak já musím zpátky, jo. Tak tady jsem si jenom nabagroval věci a obsadil důl. To je taky dobrý. Peníze nějaký mám, to bych mohl něco ještě postavit. Asi ne. Dáme další den. Se tam má nějak moc rozjíždí. Takže tady vyberu věci. Drahokamy a co je tohle? Hvězdice. Našel si několik nejlepších astrologů, kteří se shromáždili pod magickou hvězdicí. Jsou velice potěšeni, že mají společnost a naučili tě využít vlivu slunce, měsíce a hvězd na sílu kouzel. Plus jedna síla kouzel. Síla kouzel určuje sílu a délku trvání seslaného zaklínadla. 500 korun, 800 korun. Tak. To by bylo, zmizni. No, tady nemám žádnou armádu.
Tak já ještě zabiju tyhle, když jsou tady na ráně. Hele. Oni se zase chtějí přidat, ale chtějí za to prachy. Co to je za lidi, sakra? Mají se klepat strachy, anebo být jako poctěný, že vůbec můžou ke mně do tak dobrý armády. Za 1500. 30 gnolů. Jsou ještě v obyčejní. No dobře, no. A tady je něco. Chrám. Jsem taky ještě nebyl. Tak se tam ještě podívám. Trošku se tam bojím, ale. Zase labutí jezírko. Plus 2 štěstí v následující bitvě. Tak s tímhletím se teda vrátím. Tady projít nemůžu. Tak buď se podívám tamhle dál, to už je někde konec, anebo bych se... Tady to si kýble nechci. Tohle rozhodně nechci napadat. Tady ze zhora bych mohl projít. Se něco vznáší. Nějaká víla nebo co. A to je daleko. A půjdu asi sem a budu doufat, že tam brzo odemknu toho klíčníka. 4500 mám, takže to můžu něco postavit. Já bych potřeboval ten úl. Nemám prachy, jo. Jo, to neznamená, že nemám prachy, ale že nemám nějaký suroviny. Dvě síry, dva kýble, pět dřeva. Nemám dřevo, no. Já mám jednu pilu jenom. Tak to taky moc nevymyslím. Tady taky nemůžu nic, jo. Jako kapitánovo obydlí. Víc gnolů, dobrý, no. Já nevím, jestli je vůbec chci. Já to postavím. Když to stojí jenom tisícovku. Bych mohl i tady, jestli už to tady nemám. Samozřejmě, že mám. Obranou sílu hrdiny bránícího hrát. To asi nepotřebuju, takže to hned v zápětí potřebovat budu, to je jasný. Tak. Tohle se bojím. Já si to radši uložím. Já mám takový tušení, že mě tam něco napadne. V tom chrámu. Tak na... Tak. Při modlitbě v chrámu se zvýšila morálka tvých oddílů. Aha. Kolik jich je tady? Houf, to nechci. Houfů se bojím. Tady je něco. Kaple čarovného zaříkávání. Tam bych se mohl podívat. No tady mám tu dobrou armádu. Já si tady s ní blbnu někde úplně jinde, když potřebuji jít sem. Tak si tam ještě zablbnu a pak půjdu tam. Tak s tímhle se porozlínu tady. Houf, bojím se. Koukám, že jsem asi doblbnul, protože houf gnolové. Oni jsou malí. Ty bych mohl dát. Těch se nebojím. Sejmuje. Hele, se k tobě touží přidat. Jasný. Tak se mi to líbí. Zadarmo. Třeba by se přidali i tyhle. No, moc jim nevěřím. Tak, jak to tady vypadá? Úl, to chci. Abych mohl mít hydry. Tady to ale nepůjde, protože nemám dřeva. Pět dřev. To je blbý, to budu muset trvat, čekat pět dní. Tohle ještě může udělat krok? Může tudy vůbec projít, tady je. Ne, to je vlajka, myslím, že to je nějaký jezírko zase. Magok. Magok má bonus, to vůbec nevím, co je. Není to tady ten betonový ten. To prase, takový. Tohle. Ne, to je Gorgona. Tak nevím, co je Magok. Jo, projít se dá, tak ty kýble si teda vemu, když už jsem tady. No, takže tady jsem to veselé prošel. Na něco se bojím. Takže já se můžu... vrátit sem. S tímhle druhým se podívám. Tady dostanu asi nějaký kouzlo. Přišel si k malé kapli, kde se modlí skupinka mladých ministrantů. Jako odměnu za tvoji ochranu jsou připraveni naučit tě jednoduché kouzlo vodní ochrana. To je nějaká ochrana a potřebuji útok. Co vy tady hlídáte?
se houf a těch silnějších. No hele, tady nějaký kouzelník. Učenec. To je nepřítel nebo to je nějaký kámoš? No. Uvidím. Do té pouště se mi moc nechce, asi tam budu muset stejně. Tak začínám mít prachy. Vylepším úl, nebo nevylepším, rybník, hyder, jáma bazilišku, potřebuji jámu. A jáma potřebuje 5 dřev, sakra ty dřeva, to je špatný. Kde jsou nějaký pily? Ty mám jednu ubohou pilu a nikde nic. Není možný. Tady je pila, jdu na něj. Nejdu. Ještě se podívám, jestli tady nemůžu něco postavit. Jednotky si koupit můžu, nechci, protože nejsem blízko. Tak, takže tady bych si mohl zabíjet. A to si zabíjet nebudu. Teď mám silnou armádu, tady si to uložím. Ne, uložit. Tohle kuchnu, aspoň uvidím, jestli houf těhle těch... Hele, se chtějí přidat, no takhle to má vypadat. By měli mít nad sebou třeba bílou vlajku, že se chtějí přidat, abych to tady nemusel riskovat. Takže vememe si zkušenosti. A co tenhle ten učenec? Doufám, že ho nenapadnu. Po příchodu na mítinku si zahlédl učence z univerzity. Ochotně tě naučil něco nového, co by ti mělo pomoci na cestách. Plus jedna znalosti. Můžu mít víc magie. Dobře. Že magii moc nepoužívám zrovna. Ani nemám postavenou nikde. Jo, takže já bych se... Tady je ještě nějaká cesta. A co je to? Tohle věž zase? To se hodí. Proč jsem nešel sem? Možná tudy taky projdu. Půjdu sem. Ale já bych to mohl vzít přes hrad. Takže hrad je až tamhle. Ne, tudy půjdu tamtím. Přes tenhle hrad půjdu tímhle. Tak tímhle půjdu do tohohle hradu, tady jsem byl teďka, ještě nenavštíveno, tak to vemu přes main, co mi dá? Pokaždý něco jiného. No já nemám ty dřeva, ještě jedno dřevo, hele, ono to těží asi 2 dřeva. Tady nepíše, kolik to těží. No, to je to dřevo je nejhorší. Takže, tady můžu cestovat. Všude chodím bažinou, proto to chodí tak málo, bych řekl. Vlezu do krámu. A už mám dost dřev, počkat, něco ještě tady vyrobím. Úl hadích vážek. Tak a teď jdu nakupovat, kolik mám? 13 000, jo, jsem nějaký bohatý, takže si můžu nakoupit tady... Tohleto, ještěří vládci, to by se mi taky hodilo. Vylepšení. No počkat, to jsem si koupil, ne? To doufám, že jo. Oni změnili i tady vzhled. Ty gnoly nevím, jestli už úplně chci. Tady ty střelce rozhodně. Já bych potřeboval tyhle ty vylepšit ještě. 66 střelců, to už je dobrý. Tak tyhle ty si taky vylepším 2. Ty bojovali dobře. Za 600 vylepšit 2. O ještě Rio. Zblázněli, to jsou ceny dneska. No, 1000 korun jedno dřevo, tak to už se nemusím ani nikam dívat. Kolik tady? 6. 3. Jo. No, tak to můžu jít rovnou tady do útoku někam. Jo, jsem to chtěl jít. Že bych tohle sejmul. Je tady něco je? Nějaký houby? No, cestou sejmul, uvidíme. Tak, skočím si semhle. Můžu si je vylepšit? Můžu. 6 kill. 133 gnolů. No, tyhle ty ještě nemám vylepšený. Jak to vypadá tady s tím?
štěrčí hnízdo, zase 10 dřev, sakra to v životě neseženu. Tak musím koupit něco jiného. Vášky nechci. Obyčejný ještěry. A peněz nula. Jestli bych neměl ty hrdiny nějak spolčit a útočit s tím jedním, protože to bych asi měl, no. Kde je ten druhý? Ten tady blbne. Tak ještě tady zablbne a pak se když tak spolčím. Protože tady něco je. Já si to radši uložím ještě. A hele, zdrhaj, takže je nebudu zabíjet. To je nepřítel? Není, kouzelný kruh. Ale jsou mi drahokamy, který zrovna nepotřebuju úplně. S tímhle můžu udělat krok. Ještě nějaký krok. A prachy nejsou. Ten tam řádí, já ho budu muset nějak zabít. Tohle si tady vyberu. Vstoupil si do kouzelného kruhu. Díky tomu se na tvé bojovníky příští bitvu usměje štěstí. Budu potřebovat. Chatrč gnolů. To mi asi zvyšuje jenom porodnost, ne? Bouda mága. Co ty to tady kreješ? Houf gnolů. Ty se zase přidaj. No i když tady nemám moc silnou armádu, ale když tak je rozvrtím. Vezmeš si je, vezmu si je. Přidali se. Podíváme se do mága. Vstoupil si do roztřesené chatrče a hovoří s mágem, který zde žije. Mák ti vypráví o blízkých a vzdálených místech, na které můžeš na svých cestách narazit. Jo, mi ukazuje, kde je to oko. Aha. Tady už jsem taky byl. Tady jsem nebyl. Zajímavý, sakra těch tam je. Tak si tady mám prachy, 900, 700, 500. 1000. Hodně peněz. On to má obsazený tady a má tam nějaký prachy, jo. No, co to je? Jo, tomu asi dává prachy. To chci. Tomu napadnu. Cítím se na to. Tomu zase nedojdu samozřejmě. Mohu ještě skočit sem, co to udělá. Peníze mám, něco by stavil. Co ty dřeva? 5 dřev. To už je dost. Já mám bazilišku. To potřebuji na ty hydry, že jo? Jo. Takže já mu. Počkat, bazilišky. Co potřebuji za suroviny? Nebo hydry. 10 dřev zase, sakra. A 10 000 peněz. To nevím, jestli já to někdy ušetřím. A dřevo potřebuje asi všechno, jo, takže to se nemusím dívat tady na ten druhý hrad. No, tady to vylepšení nepotřebuje, to stejně nechci. Tam je druhý hrdina. Tak podívám se, chceš najmout gnoly. 12 gnolů se přidalo, zadara. A teďka skáknu tady do té věže. 10 a 12. Tak nejdřív bych potřeboval kuchnout tady těch 12. Kouzlo. Vodní ochrana, ohnivá ochrana. Je tohle to možný? Útok potřebuju. Tenhle tam ani nedoletí, ten by měl letět přes nohou. Ty porchante. Teďka zase já. No, 5 jich umřelo. No, už se skoro bojím chodit tak blízko. Radši nepůjdu tak daleko, doufám, že ke mně nedojde. On jde jinám. Já můžu léčit, tak to vyléčím tebe. Jak to tady vypadá? Má tady někde aktuální životnost. Zbývá energie 27. Ze 70, jo.
léčím. Stroj mě 12 škod, že má 39. A není nic moc. Tyhle ty dodělám. Tyhle ty oddělám a je to. Ještě 20 zkušeností, nic mi neumřelo. Tak se mi to líbí. Jo, můžu tam někoho nasadit, jenže já někoho nasadit nechci. Bude mi to dát nějaký prachy aspoň? Co tady ty znamená? Tohle. No, že by mi to ukázalo, jako, co mi to... Co se děje? To nemůžu kliknout. Ukazatel. Tady někde řádí ten... Tady má hrát. Nikoho tam nemá. To bych si mohl zabrat. A nejdřív se mu tady dřevo. To je důležitější než hrát. Tak, dva kusy dřeva. Tady jsou stáje. Tady je modrý klíčník. Vlastně mám chození. Ten si tady skočí do studny. Mám na maximu, pak si skočí tady do... Neskočí, protože mu to dojde. Aby se rozhlíd. Jelikož mám dvě dřeva, takže nemusím ani koukat, co tady můžu postavit. On mě tady někde napadne určitě. Doufám, že se mě bojí. Vezmu si toho klíčníka, o toho už asi nepřijdu pak. Jo, dobrý. Horda a několik. Nevím, jestli se úplně nemám bát. On tam přede mnou určitě vběhne, on ví, že tam chci. Já si to uložím a uvidíme. Tak, tady se porozhlídnu. Jaký divný strom. Úl vážek, aha. No, tady je tenhle ten ďábel. Xarfax. Používá fax ještě. Zastaralej. Co má v hradu? Taky nic. Já jim to zaberu okamžitě? Nebo jestli to jenom nějak nevidím? Obraná věž, nenavštíveno. Málo houf. Geon. Tady je zase nějaký luk, artefakt, já chci, ale to je nějaký blázen zelený, mystická zahrada. Tak kde jsem? Tady jsem, tudy neprojdu. Teďka bych mohl projít teda tudy už a tady narazím na Griffy. To bych skončil hned. Takže já musím stejně sem a dát dohromady ty armády. Akorát, že nevím. Asi jo. Co je za den? Sedmý den? Ne, tak to musím jít sem. Tady nazbírám jednotky a pak se teprve spojím. To bude asi dlouhá operace tohleto. Tak radnice. Chci 2000 zlaťáků. Vyžaduje věž kouzel na prvním stupni. Krucinál. Ale tohle stejně 10 dřev nemám. Věž, potřebuje zase 5 dřev. Doupačic. Tak chci víc peněz generovat. A nebo chci hydry radši dřív. Jinak bych na to všechno měl. Já chci hydry. Dobře, tak chci hydry. Tak musím ještě počkat. Teď budu mít hodně dřev. Královna Nak má nárůst plus 5. Neznám. Proč se tam narodili zrovna teďka tenhle... Proč to takhle nevyšlo o ten jeden den?
No tak teď už tam nechci. Oni říkali, že mám obsadit všechny doly, což znamená, že je to tohle. Horda střelci, no. Normální. Chata vědmy. Tady schovaný, jo, nevidím. Oni mě zabijou. Tam je nějaká blbost. Obsazeno červeným hráčem strážnice. Jdu do vědmy. Stará vědma, která žije v této podivné chatě, tě přivítala a naučila tě schopnost logistika. Jsem ještě neměl, jo, stají s tím hrdinou. Doufám, že ne, že jsem sem nešel zbytečně. Co když skočím, neskočím. No a tenhle ten si půjde teda sem něco nabrat. Co si moc nenabere, protože já to zase utratím za to. Za ty... Co tady celou dobu chci postavit, tady ty hydry. Očka, tak kde já to chci postavit, v jakým hradu? To chci postavit do hradu... V tomhle. Aby to bylo blíž. Tak, je to tady. Jedna hydra. A koupím. No, takže to aspoň jedny hydry se tady budou rodit. A jdou po mně určitě. Málo houf, no, těch lítajících houfů se bojím. A tady to nevím, co je, takže do toho vlezu. Chceš najmout jednotku kopiníci? No nechci. Jo, zadarmo, aha, tak to jo. Jsem se chtěl podívat jenom na cenu. Mně se bude snižovat morálku asi, nevím. Já to zvládnu i bez morálky. Nauč se kouzlo prvního stupně. Kamená kůže, no konečně něco. Sice to není útočný, ale aspoň se to hodí. No. Co ty? Se na ně budu muset počkat. Houf těch lítáků. To nepřežiju. To nepřežiju. Já si zdrhnu nějak. Jestli se mi to podaří. Ten artefakt tamhle bych potřeboval nutně. Třeba si tady můžu koupit zase tyhle ty obyčejný. A tím jsem skončil. Ani nikam nedojdu, můžu se zajít sem. Tři drahokamy, potom ještě sem. Tohle bych potřeboval zabít. To nemám šanci, ale. Si zase zajdu sem. Počkám na další kolo. On si tady něco vymýšlí. Pět kýblů jsem dostal. Horda střelců, no. A to musím zabít, když potřebuji ten důl. Ani on na to nešel. Já tímhle ne. Tímhle to nepůjde. Potřebuji zbaběle zdrhnout. No, co s tímhle? 3800 peněz. Střelce si vemu. ...84 střelců, to už je dobrý. Se budu se dát dohromady s tím druhým. A trošku ho začít zabíjet. Ale takhle, když jsem rozdělený na dva, tak to moc asi nepůjde. Co on tam nechal v tom hradu? Jo, on si to tady brání přede mnou. No, ten druhý tady někde dole blbne.
Tento tady nechal prázdný, sakra. A co má u sebe? Málo, horda, horda, tak je to moc silný. Já to asi nepřežiju, jak tak na to koukám. Měl bych spíš v té poušti něco vymyslet. Nevím, nevím. Nemám prachy. Jedna hydra. Životnost 175. Kolik stojí hydra? Mám stejně nula. Teď nevidím cenu nikde. 2200. Tak spojíme síly. A s tím jedním silným půjdu dolů. S tím druhým půjdu asi do pouště se podívat. Osmstovek. Bazilišci. Ty mají, myslím, nějakou speciální schopnost, ne? Skameňující pohled. To by stálo za to vyzkoušet. Kolik mají životnosti? 35? 3 litry za to mám vypláznout. To zkusím. Jenže teďka už tady zase budu mít moc těch jednotek. Tyhle asi nechci. Cizí. Nechám je tady vevnitř. Tady bych měl upgradenout, na to nemám prachy. Tenhle už se řítí sem. Mám ještě chození, takže můžu jít k němu. Vyměnit to. Takže já chci od něj střelce. Tyhle ty vylepšený, to jsem si měl taky vylepšit v tomhle jiném hradu. Tyhle obyčejní, tak on je už úplně olej. Já se vrátím. Tohle chci taky vylepšit. Nevím, jestli to k něčemu je teda. On si tady... Ano, veme si to. Přesně to jsem čekal. Ale to jsi neměl. Sakra. Já musím kuchnout. Já jsem nechtěl. Ale když si tady dovoluje, tak musím. Takže já si to uložím. Nic jiného mi nezbývá. Moment. Ještě než se na něj vrhnu, tak si tady vylepším tohle. A vemu si to sebou. 228. Otázka, jestli si je nemám rozdělit na dvě armády. Nechám to asi takhle. Radši to nebudu komplikovat. No, tak teď jsem na to zvědavý. Ty kouzla bych taky měl mít, jenže já nic nestíhám. Tady mám samý obraný, že jo, kromě té kamenné kůže, to bych mohl někomu dát. Třeba tady těm... Má tady něco střílecího? Má. A lítacího? No, to má málo. Ale těch střelců má hodně. Tomu dám kamennou kůži. Tak tenhle letec, co to tady má jednoho ďáblíka, je to ještě horší než já. No tak stejně nám nedošáhnu, tak ho kuchnu. To byl úspěch. No, tyhle ty nevylepšený, ty bych neměl dávat se moc dopředu. On sem přiletí ke mně a bude mi ho zabíjet, jo. Ne. Oni úplně útočí úplně jinak než v jedničce. Ty by mi všichni šli potom střelci.
Střelec bude po střelcích. 47 jich má a už jich má 28. Nemůžu dopředu. Co ten bazilišek? Třináct jednoho mi zabili. 11. Tak to teda. Trošku vylečím. To teda přehnali. Okamžitě někoho zabiju. Ještě mu to něco provedlo. Tak, teď ho už nějak dodělám. On tam nedojde. A nevím, jestli tam má vůbec docházet, protože teďka už ho možná sejmu. Nesejmu. Ten určitě útočí do třech různých směrů. Taky mu to moc neudělalo, díky tomu. Zablokoval bazilicha. Oni mi ho zabíjej. Můžu mít 9. Zabito. Tak. 1900 zkušeností, 5, jak se jmenujou, ještě ráků vylepšených mi umřelo. No jako dobrá statistika, ale chudáci. No. Tak, jsem na úrovni 6, útočná síla plus 1. Expert moudrost nebo základní magie země. Pátý úrovně, no. Tak jako pátý úrovně dobrý a musím začít stavět kouzla. Ale podle mě mi to přidává prachy, takže já to chci obsadit. Tak, to mě mohlo stačit. Kolikátej jeden? Šestej, tak to za chvíli budou nový jednotky, jedu domů. Tak jednoho jsem sejmul. No a teďka co tenhle druhej? Tenhle druhej půjde do té pouště. Jenže on tam neprojde, že jo? On to bude všude ucpaný, takže se tam budeme se prosekat. Takže já stejně se vrátím sem, tady si něco vemu a prosekám se potom. Jenže to zase už mám dva hrdiny, to je naprd. Hele, já mám dřevo, že bych tady něco vylepšil. Vylepšený hydry. 15 000. Tak teď už zase nemám prachy. Vylepšit hnízdo, 3 000 taky nemám. Třebu věž kouzel 1, tržnice kovárna, ježišmarja, bych měl víc peněz, to musím udělat. Kovárna, 1005 dřev. Kovárnu. Dobrý. Potřebuji to vylepšit, nemůžu si tady hrát na něco. No, tady už nemám prachy. To bude, když to vylepším ve obou hradech, budu mít 2000 korun denně navíc. Něco vymýš. Ten se tady furt to chrání. Škoda, že jsem tam nestihnul vlítnout dřív. Tady nic nemá. Málo skupina, toho bych mohl zabít. Asi budu začínat útočit. Tak potom potřebuju tohle. Ale vylepšit ještěry. By se taky hodilo. A dáme ty kouzla. Štít, zrušit kouzla, zrychlení, krvežíznivost, magický šíp. No to vypadá něco, že bude konečně útočit. A tady. Tržnici a kovárnu můžu udělat. Takže kovárnu. Tak tenhle tady bude čekat. Možná by si mohl koupit něco a nemusí. Tenhle ten si jde pro jednotky.
Pegasové se zdvojnásobují. To nemám. Tak, můžu tady něco. Co to ještě chce? Tržnice. Tak tržnici bezmyšlenkovitě. Potom... Hydry. Jednu. Navíc nemám. Tak to se podívám, jestli nemusím tady něco postavit. Tržnice a kouzla. Že na to nemám dřevo, že jo, samozřejmě. Tak to tam můžu počkat do příště, nebo... Ne, nebudu, já někam půjdu, já ho půjdu zabít. Já si koupím aspoň tu jednu hydru. Jenže tohle to bych si potřeboval upgradenout, no, tak ještě musím tady počkat den. Ten druhý jde sem. Sem jdi. Ale ne. Jdi. Sem. Tak. Tak co? No jo, samozřejmě to tam obarvil všechno. Ale mě to nevadí, protože... Tady nemůžu nic dělat, 4 dřeva, to bude asi ten kámen úrazu. Já potřebuji už jenom 5000 korun. A... Tak ještě tady počkám. Nebudu dělat vůbec nic. Mě určitě sebral tu pilu. Tak, tohle nechci. Radnice města, konečně to vydělá, bude vydělávat 2000. Tak, co se tady dá stavět dál? Hlavní město ještě, to jsem měl udělat hned. 10 000 to potřebuje, no tak teď abych tady čekal furt na prachy. Kolik mám peněz? Málo, to asi tohle neupgradenu. To tady ani upgradenu nemůžu, jak tak koukám. Já nemám nic. To nevím. Ta armáda nic moc, teda. Co ty dřeva? Dřeva mám, takže tržnici postavím tady. Mohl bych něco prodat. Když mám tu tržnici. Tady mám hodně těchto krystalů, který mám za nic. Zbláznili. 83 krystalů, nebo co to je, drahokamů za 6000 korun. Já nevím, jestli to nebudu náhodou potřebovat. Asi nebudu, ale... To je pakatel, to vůbec nic, puste mě pryč. Co teď? Čekat na 10 000, abych si vylepšil, abych měl hodně prachu. A pak jít na něj. A nebo na něj jít rovnou. To bych mohl hledat s tímhle. Že bych zkusil... Co tohle zase? Houf Pegasu se tady objevil. Takže sem nedojdu, abych mu to sebral. To je zapeklitá situace. No, ten už si tady peláší pryč, klidně. Bych mu tam mohl tajně vlítnout. Že on je tady. To není dobrý. Se objevili všude, ty Pegasové. Já tam nedojdu. Já musím přes ně. No super. Já to prohraju, já to vidím. Já tady musím počkat ještě. Čtvrtý den. No, mám 5000 korun. Tak já si taky tady budu chodit takhle a navštěvovat to, co on už si tam navštěvuje furt dokola. 4 síry. Tady si navštívím tohle. 4 šutry. On se navštívil, bohužel. Takže já bych potřeboval tohle to zabít. Já nezabiju ani ty obyčejný, tady ty mrchy. Co tady chci dělat?
No, už jde na mě. Ale on musí přes ty... Přes ty Pegase. To by bylo dobrý, kdyby je kuchnul. No, on mi zabral. Málo peněz mám furt. Zem se vrátím. 1000 korun. Ježíš, mě chybí 45 korun. To se mi snad zdá. Tak. A teď můžu postavit hlavní město. 4000 zlaťáků denně. To už je doufám konečná. Jo. A jak to, že mám 3900, když to stálo 10? Jsem byl tak bohatý. Tak ještě si to vylepšit tady a pak už bych měl mít dost peněz na všechno. Skoro. Si myslím, že tohle bych mohl vyrobit. To mě ještě nevytrhne. Abych měl těch 5000 příště snad. To nedopadne dobře, už se tam rojej. Už si dovolujou i tady na Pegase určitě. Jo, mám dost. Takže radnici můžu postavit. No a teďka potřebuji těch 10. No, jenže. A tady bráním, to je sice hezký. Ale nevím, nevím. Den 7, teďka se narodí. Co on tady udělal? Zabije ty Pegasy nebo ne? Zabije. Bude vládnout Krysa. To si přehnal, hošánku. Díky, že jsi mi tady vyholil ty Pegase, ale teďka umřeš. Zase mi chybí 45 korun, to snad není pravda. Ale já to, mě to nevadí teďka, protože si koupím hydry, pak si koupím střelce. Jenom 23, sakra. Ještě jenom jsou vylepšení. A pak ho zabiju. Stejně nebude roztahovat. Tak, tohle si vemu potom. Tak, ukaž, co máš. 18 ptáků. A tamhle nějaký velký číslo. Ale to jsou lamy. Co máme já za kouzla? No, to už je trošku lepší. Takže použijeme krvežíznivost. Co to dělá? Zvýší u vybraného oddílu útočnou sílu. Ochrana, zrychlení. Magický šíp. 70 škod. Se hodí. Použiju to tady na ptáky. Můžu i na tu balistu? Nemůžu. Nebo artilerii teda. Ale já to použiju. Dva umřeli. Pošlu na něj. Ještě ří vládce. Trošku se bojím je tam poslat. Asi umřou. Ale hezky. 10 grifů to zabilo. To není málo. Ty pošlu někam sem. Páchaj sebevraždu, grifové. Dobře. No tyhle ty mamlasové nikdy nikam nedojdou, si myslím. A teďka to nikam odpálím. Kolik vás je tady? 87, to je dost. A 20 jich umřelo. To se tam asi úplně nepohrnul dopředu. Tohle ta hydra asi nebude moc dobrá. Podle mě útočí na 3 jednotky, ale než někam doleze a než najde 3 jednotky pohromadě, tak to bude asi trvat. Au.
Ty Barchante, jednoho vládce mi zabil. Můžu někoho vylečit, ne? To rozsekám. Ne, tímhle ne. Rozsekám tyhle. No, moc jsem je nerozsekal teda. Tenhle je 14, to bych mohl zkusit tohle. Zničeno. A teď si vystřelím, na to se těším nejvíc. 66 a zbylo jich 37, to už se moc nebojím. Takže zaútočím první. Prčit jsem tady z prostředka, aby to hryzlo i tamtoho určitě. A tohle nějak paralyzuju. Zkamením ho. No moc neskamenil teda. No. Tři mamlasové a dva ještěří vládci mi umřeli. 2000 zkušeností, dobrý. Docela to jde. Level 7, síla kouzel plus 1, lepší první pomoc. Až 75 bodů energie a základní orlí oko dává hrdinovi 40% šanci naučit se kouzlo do druhého stupně, které proti němu boji použije jiný hrdina. To je zajímavá věc, to si asi dám. Tak, jsem ho vymazal z povrchu, vemu si ten svůj důl na šutry. Si ještě vemu tohle. Chatrč gnolu. A pak mu půjdu zabrat všechny hrady. Je, tak, to by bylo tohle. Kolik mám peněz? 0, takže tady nemusím řešit nic. Další jde na popravu. Dobře. No, myslím, že tě klidně popravím. Najmu si ještě gnolu, 12 gnolů, ty mi pomůžou. To bude rozhodující. Bouda mága, mám tam líst. No, tady nepíše, že už jsem tam byl. Někdy i když už jsem tam byl. Já tam asi nepůjdu. Tady nic není. Si to vemu. Kdybych dal ty jednotky sem a u mě stejně napad, tak asi budu ve výhodě, že budu bojovat z té věže. Ale on by pak na mě nešel asi, si myslím. By se tak lek toho. Škoda, že nedojdu sem, to je takový kousek. Kdybych to tady nezabíral, tak bych tam mohl vlítnout. To by čuměl. Jenže on by pak mohl vlítnout ke mně. Tak ho prostě zabiju. Vy tady nic nemá. Tohle doufám na dálku neútočí. 20. No zase úplně hrnout se tam nemusím, že jo. Použijeme magický štít, teda šíp. Tady na ty, 28 a jich 20. Taky se tam nepohrnu. Musím se bránit. Se budeš bránit, než aby si tady lez, ty si vystřelíš. A je to mrtvý, no a teďka už jsou na dodělání. Nebudu zdržovat chozením, že jo? Jaký bahínko na mě hodil? Klidně, já se to od tebe aspoň naučím. Mrtvo. Ten nikam nedojde, mohl bych hodit kouzlo, jak ho hodím. Magická energie, já mám 31. Abych to zbytečně asi neplejtval. Tímhle nikam nedojdu pořádně. Tímhle si střelím třeba sem. Tamhle ten vypadá slabě, to bude nějaká lama. Škody 1 až 3, energie 5. To je to.
997 zkušeností. Nic mi neumřelo. Zpomalení. Pozorováním přes orlí oko, který jsem předtím získal, je... Verdiš je schopen naučit se kouzlo zpomalení. A 8. level. Lepší orlí oko. Schopnost lepší orlí oko dává hrdinovi 50% šanci naučit se kouzlo do 3. stupně. A základní průzkumník zvyšuje o jedno pole poloměr viditelnosti kolem hrdiny. To by se mi líbilo, ale úplně nutně to teďka nepotřebuju. Že on si teďka koupí toho hrdinu a narve ho tam zase. Kolikátý jeden? Druhý, ale nic se mu tam nenarodí, snad to má vybagrovaný. Tak já si zatím tady vemu ještě dřevo. Vydám se tam. Mám 7000, já potřebuji 10 000 korun, že jo? Takže si tady ještě budu blbnout, nebudu nic kupovat. Ale litr. To už skoro bude. No, nevíš kam jít teďka, co? Kde je tam zase vzal? On je tam měl. Ale málo a skupina to sejmu. On si je tam nakoupil. Nevadí. Uložíme. I když si myslím, že tady si věřím. Co to je? Kde je hrad? Co má znamenat tohleto? Dojdou stejně. Mrtvej. Taky nemusíš chodit, taky ne. Ty je snad dohryznej za jeden hryz. No. Nic mi neumřelo, 790 zkušeností, no dobrý. A je to moje, jo? To je divný. Jsem myslel, že tam bude mít hradby a tak. No, takový hezký, prosluněný městečko. Co pak to tady má kouzla? Hele, jsem se nějaký asi naučil. Čekat. Bratrstvo meče. A morálka vránící hrad. Tržiště. Balistu. Za 2500. Co mám koupit? Když už to tady máj. Kouzla, zrušit kouzla požehnání, něco novýho možná vím. Koupiníci. Šermíři. Čeká, to je nula, že jo? Vlastně, on to tam totiž všechno vykoupil. Když viděl, že se tam řítím. No, tak to by bylo toto. Tohle bych si ještě zabral potom. Kde jsou ty nejbližší nepřátelé, aby mi to sem hned nevlítnul? Snad nevlítne. Tak já chci, tady to nechci. Tady chci postavit hlavní město, co zase? 10 000 mám? Nelze vybudovat víc než jedno hlavní město, panebože, já tady na to šetřím úplně zbytečně. Jo. Já nevím, jestli ty hydry mám dělat vůbec. Jsou takový divný. Víš ty gorgony. Nevím. Asi spíš radši nakoupím jednotky. Za 8 litrů. K dispozici 9 najmou 27. No takhle, jo, to nemám. No a tak teďka budu nakupovat jednotky. No teď nebudu, protože nemám prachy už zas. Nějak rychle zaběhnul do toho hradu. Tohle si vemu. My se přidali, ale není místo. To mají blbý.
Tenhle jede. Kostry. Málo koster. Doufám, že nebude mrtvoli oživovat jako ty duchové v jedničce. No, tam nedojedu. Se tady radši schovám, on by mi tam byl schopný vlítnout. Počkám, až přijede blíž a pak ho zabiju. A tady si něco nakoupím. Tak, co tady máme zajímavého? Tady nic. Jidry 0. Tady bych potřeboval vylepšit ty ještěry. Aspoň. Jak mám peněz? 935. Jak to vypadá s tím vylepšením ještěří hnízdo? Co to chce? 10 dřev mám, 10 kýblů mám, 3000 korun nemám. Jo, takže jenom prachy. No, on to tam už zabíjí. Tak a pak, jo, chceš mi to vzít? No tak to máš smůlu, zabiju kostry. Jedna kostra, co to tady vymýšlí? To jako myslí vážně. No. 500 zkušeností za jednu kostru. Mohl by mi dát nějaký artefakt. Prodlajs. Co ty? Ajajaj, to je trošku horší. Mírně. Ingham. Ten nebude jednoduchý. Tady ještě něco, co tady? Tohle je červený. Horda střelců, no to taky není dobrý. Ale budu to muset sejmout. Ale nevím, jestli teď nutně. Asi ne. Jenže já nemusím zabít všechny nepřátelé, já potřebuji jenom ty doly. Že bych udělal nějakou takovou speciální akci, že bych tam jenom prokličkoval. A stejně nevím, kde jsou všechny doly. Jak to je tady s těma kouzlama? Tady. Nemám furt žádný tady na mapě. No, já se podívám asi zpátky. A nebo že bych si je přivez, ty jednotky. Asi přivezu zase. Tak jak to tady vypadá? Já jsem si chtěl vylepšit ty ještěry. To chtěl jenom prachy. Tady. Ještěří hnízdo, tak. Těch peněz je pořád málo. Tohle mi sice bude vydělávat peníze, ale ještě bych tady mohl udělat lepší kouzla. To je celý. 1000 korun na to potřebuji. Zase nemám peníze na nic, akrát. Tak co s tím? Je pátý den, za chvíli bude už rodění nových. Nauč se druhotnou schopnost. Základní mystika. Zvyšuje rychlost obnovy zásoby magické energie na 2 body denně. Jo, jako dobrý. Tady jak nějaký důl. Ten je spravedlivý, on to má obsazený a má tam běžný jednotky, jako co se tady potulujou. Tohle bych potřeboval zabrat. Zástup sekeráků. Úplně nový slovo, to ani neznám ještě. Ono je, možná to jí je, ale hele, nějaký speciální strom. Strom znalosti. Možná je to udělaný tak, abych je nemohl porazit. A měl jenom obsadit ty doly, jenže oni si to obsazují zpátky. Možná prostě na tom dole mám mít hrdinu, který to tam bude strážit zároveň.
To snad ani nejde. Já bych je stejně nejradši všechny zabil a potom to zabral. Šestý den, to ještě ty dva dny tady počkám, abych si tady něco nakoupil. Ty hydry asi fakt nechci. To musím vylepšit, nevím. Energie 70. Menší útok než tady ty lítáci. Jenže tyhle stojí 1100 a tyhle stojí. Se nedozvím ani, určitě mnohem míň. A ty mají rychlost 11 zase. Doupě Gorgon, 10 dřev, 2500. Já nevím. Skladiště surovin. Hle, jedno dřevo, jeden kámen. Za 5000. To se úplně nechci. A to je i v tamtom, jo. No jo, je. Já bych chtěl ty Gorgony. Počkám na nový rodění a potom se uvidí. Horda elitních střelců. To je pěkný teda. Vyměnil koně, to znamená, že můžu běžet úplně stejně. Nemůžu, tak já nevím, k čemu to je. Tam zalezlej. Horda střelců. Teď se všechno tak boostuje, kromě mě. Vidím to bledě. Tady počká, teď se to narodí, pokoupím to. Tu sekeru bych chtěl. Tam asi půjdu, až to pokoupím teďka. Bude vládnout želva. Tak, teďka si tady nakoupím. Štěři. Střelci. A tím jsem skončil. 20 litrů mám. Na jednu mám peněz. Jsem ještě nenakupoval ve druhém, v prvním městě. No, ale pořád mám nějaký prachy. Bych mohl vylepšit aspoň ty hydry, když už je tady mám. Vylepšit hydry, to chce co? 15 000 korun. Jinak mám všechno. Taky zajímavý. Kouzla by mi mohly zachránit můj postup. Já to tady vylepším. Můžu počkat, jsem v tom prvním sem. Takže já vylepším ještě kouzla. Co tady máme? Blesk, dobrý, rušící paprsek, ledový šíp, slabost. Asi teda tohle to vemu, dovezu to někam. Sebe nemůžu dovíst někam, protože on by sem vběhnul a zase by si to zabral. Takže úplně nevím přesně, co bych mohl dělat. Tam musí 6 kýblů. Si tady trošku budu blbnout. Mně přijde, že jsem hrozně slabý. Oproti jemu. Jsi tam vyměnil všechny koně. 1000 korun.
To je hezký. No, tam týden tam polezu. $15,000. Vylepšit hydry. Vylepšíme hydry. Když už, tak už. Tady ty vylepším. Jo, mám už zase 800. Tak já si chvíli myslím, že jsem bohatý a pak už mám zase nula. Co on tady vymýšlí? Tady má takových hrdinů. Já bych potřeboval domů si to tam nabrat. Ale blízko, to nestihnu. Že mám dlouhý chození. Hele, mám dlouhý chození. To, já to risknu. Maximálně ztratím hrát. No. Aha, vylepšení hyder stojí síru. Tak, trošku doplním zásoby. Tady na to zase už nemám peníze, sakra. 14. A na tyhle snad jo, ne. Ještě 40 korun, to ještě mám. A teď, když ho nechám běhat, tak on poběží sem, samozřejmě. Ale já to risknu. A půjdu takhle trošku ven. Tímhle takhle půjdu trošku sem. A mohl bych si tady, nemám prachy vlastně, takže nic. Schválně si půjde nahoru. Samozřejmě, přesně jak jsem čekal. A už to tam zabíjí. Tak jde nahoru. Si to uložím, zkusím ho zabít. Ale nejdřív si ještě předám jednotky z té druhé jemu. Ale moment, já mu dám tady ty vylepšený. A on by mi mohl dát tyhle nevylepšený. Já bych je mohl vylepšit a ještě mu je znova dát. Skočil jsem, tady bych je vylepšil. Kouknu, jestli ještě něco nemůžu zajímavého koupit. Možná ty bazilišky. Můžu vylepšit bazilišky. Já mám bazilišku za 2 litry. Když už je mám, tak je vylepším. Mám už jenom 3000, to je málo. Můžu najmout. No, aspoň něco. Tak a teď ještě mu je předat. Takže jich má 45. Nějaký bazilišáky a obyčejných 9 bazilišáků. Tak. A já jdu na něj. Doufám, že tam neproběhne, ale to mi je vlastně úplně tolik nevadí zase, když proběhne. Spíš by mi vadilo, kdyby mě minul a běžel tamhle nahoru. Takže já si zajedu tady do toho. No nevím, jestli k něčemu bude, když jsem tam nic nedal. Ale uvidíme. Tady někdo jel k mému modrému hradu. Někdo jiný. Tady jich je všude, to nejsi, nemůžu stínout, pozabíje všechno. Jsem si tady vytvořil armádu na jednoho. Zabít. No, jsou tady 4 další. Střelec. Letec. A jinak dobrý. Takže. Trošku jsem se tady rozjel s těma kouzlama. Slabost, ledový šíp. 150 škod? První stupeň, druhý stupeň, Slabost sníží útok. Takže já je seřežu. 185 škod. Kolikže bylo tohle? 150. Takže blesk je lepší.
Takže tady toho střelce toho rozhodně nemám rád. Jedenáct mojich bylo, potom zahryznu trošku tady toho letce. Že u něj je tenhle ten blbec, to nevím, jestli jsem dělal nejlíp. On mi teďka prdne a zabije mi jich pár. Já mám čtyři hlavy, nebo pět, raz, dva, tři, čtyři, pět hlav dokonce. Aha. Takže jak mám 7 proti 42, to se bojím. I když mám ten nejsilnější příšera, že 250 energie, to se nemůžu bát. Zkusím na něj zaútočit. Kdyby útočil takhle jako do jednoho místa, jak si myslím. Což asi dělá, jak tak koukám, když mu to pouhé malo hezky. Ty ani nechoď. Tak ho s tímhle zastřelím, asi tohle. Takže vypadá to dobře. Jo. 1600 zkušeností, nikdo mi neumřel. Tak se mi to líbí. Ale to nebyl ten nejsilnější. 9. level, síla kouzel plus 1 a magie základní země. Expert Orlí oko. 60% šance naučit se kouzlo do 4. Ale jo. Ať se učím. Tenhle má málo. Nimus. No a tady bych mohl něco nakoupit. Kolik mám peněz? 9000, aby to tady trošku něco bránilo. Kouzla, hele. Jaký bylo dobrý. Obrana. Obranu koupím za 5 kilo, to je zadará. Co je tady hlavní budova, kde se nakupuje? Nechci nakupovat takhle po jednom. Jsou kouzla, je trh, kovárna, cože? Hrdina může použít kovárnu. Tady není ta budova, kde nakupují všechny příšery. Z toho meče, tady všechno stavím, šermíři, kupiníci, kovárna, skladiště surovin, trh, kouzla, protože já to tady nevidím. Tak tady musím ručně takhle nakupovat, jo, po jednom. Kliknout vždycky na tu budovu a tady si to koupit. Taky divný. No. Tak asi ono. No a já tady můžu teda vylepšit akorát ty kouzla, tentokrát už nic jinýho. Takový omezený město. No a co já jsem tady vymyslel? Vymyslel jsem tady něco. Tady máme vylepšený bazíky. A 0 korun. Jo, jde nahoru. A ten jde tady z druhé strany mi to zabrat. To je tenhle zástup. Když já takhle budu kuchat postupně, asi takový problém nebude. To je tenhle lamák, toho zabiju snad i tady těma mýma. Na to se obracet nebudu. Ale tady to bude bitva, protože zástup těchto mám lasů se sekerama. Řek si o to. 125 jich je. No, moc blízko bych k ním nechodil. Takže podíváme se na kouzla, hodíme bleska. Ale počkat, tamhle ty jsou na dálku, ty se mi nelíbí taky.
Hodím nejdřív blesk na ně. 38, to už je lepší. No, asi bych úplně se nevrhal dopředu, takže dáme blok. Přijde ke mně. No a vylepšený bazilišek. Udělá mu něco. Jeden bazilišek zahynul. Ale tři královský gryfové zahynuli. Ale hlavně měl skamenět nebo něco takového. No to teďka prostě takhle podělám. Už mu zbyl jeden. Jo, kouzlíčko. Tyhle se možná dostanou ke slovu teďka tamhle na těch 125 sekeráků. Tak, střelci, těch už je pět, to už je o ničem. Obyčejný bazilišek si tady zahryzne mrtvolu. Proč jde na druhou stranu, když tam jdou tyhle? Něco můžu vyléčit. Jo, aha. Útok na všechny nepřátele kolem. Nepřítel nevrací úder. Aha, to je zajímavé. Já bych radši útok na jednoho, aby nevracel úder, ale... No, tamhle bych sice zašel, ale já se jich bojím. Těch je moc. Já můžu někoho vylečit. Tak kdo je tady zraněný? Tyhle. No, těch je 45, to je hezký. Bazilišáci. Tam mohli dojít a oni do mě seknou a zabijou mě. Radši půjdu sem. S tímhle se taky radši uklidím. Nemůže nic udělat. Tak tyhle bych tam klidně poslal. Mohli byste ještě mít štěstí jít znova, no, tak nic, no. A teď bych... Co je s tebou? Jak se zjistí? Prokletí. No, ale co to dělá? Že bych mu zrušil to, zrušit kouzla. Pomůže mu to? Pomůže. Tak, teď to prdnu do tohohle. Sice daleko. 125 a jich 78. To už je lepší. Tenhle nemusí nikam chodit. No, tam si sekej. To už, cože? To už nebylo dobrý. Ale oni jsou stejně na part tady. Ty. Kdo hraje, sakra? Hraje stan. Potřebuji léčit někoho důležitýho. To bych ho mohl takhle dodělat, ne? Jak jsou nebezpečný, moc ne. Já zkusím speciální věc, budu sice riskovat, ale tohle dodělám. A tímhle zaútočím na oba. Když on tam nedojde, ježišmarja, já jsem to chtěl aspoň vyzkoušet jednou. To snad není pravda. Tak je dodělám normálně. No. Mrtvý. A tuhý. Tak. 3000 zkušeností. 58 těch mamlasů mých slabých umřelo a 4 vylepšený bazilišci. To jde. 10. level. Obraná síla plus 1, lepší mystika, nebo... Lepší mystika zvyšuje rychlost obnovy zásoby magické energie o 3 body denně. Nebo základní artilerie, 2 výstřely a 50% šance na dvojnásobek škod. To chci. Jo. Nechci radši ty kouzla, radši chci ty kouzla. Tak, jsem mu to vysvětlil, jak se to tady dělá. Teď by se mi měla zvýšit morálka, protože už jsem zabil asi 3 hrdiny za sebou. Tohle si chci vzít, tamhle nahoře jde ten jeden mamlas, že jo, který ho zabiju tady ďáblíkama.
Co tady zkoušíš, prosím tě? Můžeš mi to vysvětlit? Co to je? Co to je tohleto? Já nemám kouzla. Jsem si nekoupil knížku asi, nebo proč je nemám? Víc jsem byl v tom v hradu, kde to je. Ďáblíci proti ďáblíkům. Mě stejně zabije ta artilerie. Pětset zkušeností mi dones, dobrý. Tak nemuselo to být, no ale ještě jinak nedal. Si to tady teda se vemu, jo. Skáknu si tady do chýše. Mák ti vypráví. Jo, to je tohle, koukání tím okem. To nepotřebuju už. No, dobrý, dobrý. Tak, chci domů. Ne, nechci nikam. Peníze mám, něco můžu stavět. Takže můžu pomalinku tady začít plejtvat penězma. Když se podívám tady do toho prvního hradu, kouzla. Budu se vracet teďka, nebo to tam budu mydlit? Asi se budu mydlit. Já si zkusím ty gorgony, nebo já nevím. Asi jo. Máme gorgony. Tady v tom druhém dáme taky gorgony. A nikdo nemůže chodit, takže je to dobrý. Tak, vezmu si moji pilu. A tady na to si brousím zuby, on je to opuštěný. Tady, no to je ten důl. Ten důl. Takový velký čtverec. To je nějaký důl. To je hrad, ale tady... Už jich moc nemá. On jenom vypadal, že je silnej snad. Co se rozdělil navíc hrdinu a toho skolilo. Já to zkusím. Zkusím sem. Tímhle vlítnu asi zpátky. Něco si tady vylepším za prvý. Kouzla. Koupím si knihu kouzel, tak. Abych něco uměl i tady s tím ďáblíkem. Potom vylepším ty kouzla ještě o jedna. Tam máme ještě něco lepšího. Tady. Zemětřesení, znič nemrtvé, zapomnětlivost, co to dělá. Polovina bojovníků z vybraného střeleckého oddílu nepřítele zapomene, že umí střílet. A znič nemrtvé, poškodí na bojišti všechny oddíly s nemrtvými. A zemětřesení během boje náhodně poškodí na dvou místech protivníkovy hradby. To mě moc nezajímá. Si tady koupím vylepšený bazíky. Gorgony nevím, jestli chci kupovat, protože já si je chci vylepšit. Co to potřebuje? Skladiště surovin. Já už jsem stavěl. A tady... Skladiště surovin jsem ještě nestavil nebo postavím. A v tom třetím hradu tady můžu ještě něco... Vymyslet akorát ty kouzla. Proč je nemůžu? Já něco nemám zase. Zase nemám dřevo. Dřevo je hrozný. Ale to bude lepší. Teďka jsem postavil skladiště, takže budu mít o jedno dřevo víc. To je drastický rozdíl. Proč ten druhý tady? No to je druhý. Dobře. Kostlivci mají plus 5. Co se to tady dole vymýšlí? To je nějaký divný hrdina. Bojej se o tenhle hrad, chtějí jít zpátky.
počkat, on je první den a on si tady nenakoupil, jo? Že by neměl prachy? Nebo si myslí, že je tak jako v bezpečí přede mnou? To si myslí blbě. A je to moje. Tak co pak tady máme? Grifové. Kolik mám peněz? Hodně. Všechno tady musím nakoupit, abych to tady nechal aspoň v hradě, když si to nevemu. Křižáci. Nalapartníci. Elitní střelci. Hezky mu to tady vyčoruju. No a hele, teďka. Tady to je, tahle budova. Tvrz, ale v tamtom hradu to není. Tak co pak tady máme ještě? Už tady nic nemáme. A postavit můžu stáje. Zrychlý pohyb. Kouzla. Bratrstvo meče, to je na obranu. To by se taky mohlo hodit. Co ty kouzla, když jsem tady, že bych se to rovnou naučil? Jsem si sice tam nahoře vylepšil ty kouzla, ale to bych se tam musel vrátit, abych je měl. Tamhle mám už jenom málo síry. Asi na síru nemám důl, nebo co? A kýble nemám. Nebudu mít už. Nevadí. Koupíme kouzla. Podívám se na ně. Ledový šíp, potoploť, přesnost. Zvýší u vybraného střeleckého oddílu útočnou sílu při střelbě. A slepota. Oslepený oddíl se nemůže pohybovat a úder může vrátit pouze s poloviční silou. Takže na nikam nevím, že léčba magický šíp. No, takže já si sebou asi nic brát nebudu. Tyhle tady nechám. Aby byla sranda, kdyby se někdo vběhnul. Jinak... ještě nenavštíveno, takže to asi navštívím, protože půjdu na tyhle ty mamlase. Půjdu asi kolem mě do toho, bych řekl. Rovnou. Já jsem tady chtěl u sebe něco stavět. Skladiště surovin jsem chtěl. A tady jsem chtěl něco vylepšit. Nevím co, každopádně... to nemůžu dělat stejně. A mám málo peněz, takže ani nic kupovat nebudu. Ještě počkám. Tak co bude dělat on? Otočí to zpátky a zdrhá. Tomu doporučuji. Obraná síla plus jedna. Pěkně. Tak předpokládám, že tady v té části nic nebude. No. Uvidíme. Oni se rojejí odsaď. Já tady vyřežu. Ale moje armáda... jako dobrý. Houf a houf, že bych ho kuchnul. Tam zales. Jak to, že on tam zales a není tady vidět, že tam stojí? Nebo kde je? To divný. Já ho nekuchnu, sakra. Tohle? To taky ne. No tak já si půjdu asi sem do jezírka, ale buď jezírko. Plus 2 štěstí, to bude super. Tenhle tady syslí prachy, aby mohl nakupovat. Takže 7000 utratí. Na střelce chci hlavně. A potom tady ty štěry. A pak už nemá prachy, takže zase bude čekat, až dostane výplatu. Tak, oni zdrhli všichni do baráku. Si vlezu tady do toho. Chceš najmout střelce? Chci, zadarmo nejsou. A žádný tam nejsou, ještě ke všemu. Jo, teďka tady čumí. To se mi nechce, když tam má hrad. Ale to není hrad.
A ne, já to vyzkouším, jestli, jaký bude ten útok. Jestli je to normálně hrad s hradbama. To vypadá jako nějaký normální, nevím, tak uvidíme. Protože předtím tam... No taky tam není hrad, tak já nevím. Možná když nepostaví ty hradby nebo tu obranu, takže to není. To je normálně kuchnu, tohle to je co? Harpie. Není to náhodou nemrtvý? Po útoku se vrací zpět. Jo, to je tenhle. Já ho vrátím do hrobu. To bude nejlepší. Ale on tady nic nemá. To je lama. On vůbec plýtva tady nějaký kouzla asi, ne? Tady s tím zautočím sem. Mrtvo. Půjde dopředu. Tak půjde taky dopředu. To bylo rychlý. Ten nepůjde ani nikam, protože byste nikam nedošel. Tenhle si zastřelí tohle střelce. A někdo tenhle taky nic nebude dělat. Bazilišci? Bazilišci? Tyhle. Jo, to, že jsem jim dal štít. Že mají plus 3. Ne to. 1000 zkušeností, nic mi neumřelo. 11. level, znalosti plus 1, lepší logistika zvyšuje o 20 rychlost, po zemi nebo základní magie ohně, snižuje cenu ohně. Logistika. Jo takhle, já jsem ho zabil takhle obyčejně. No a vevnitř taky skoro nic není. Zabít. Já to furt nejsem vevnitř. Žádný hradby. Prostě pole. Ale tamhle má 33 střelců, to se mi už moc nelíbí. Já si použiju nějaký kouzlo. Podívám se, jestli tady mám něco ještě navíc. Rušící paprsek. On se zruší obranou sílu. Ledový šíp, 170 škod. Dáme si ten blesk. 210 škod. Jo, zbylo mu i 12. Já půjdu takhle blíž. Nevím, jestli s těma ostatního, protože jednoho zastřelím. Tak je 28, to je taky menší síla. On má ještě odvahu, jo. Nějakej sebevrach, ne? Jdu naštve akorát. Tohle, hele. Jeden ještěří vládce zahynul. No tak to. Co to má znamená? Hezky je kuchnul. Oni byli nějak moc jako namotivovaný na to, že měli jistou smrt. No, jeden mi umřel. 1600 zkušeností. Červený byl rozdrcen. A žádný artefakty. No a teďka už si v klídku, jenom zaberu ty doly. A bude pohodička. Tak podíváme se, co tady máme. Nic nepotřebuju. Takže jdu si zabírat. On to tady nebyl schopný ani vymlátit všechno, takže já bych to dělal za něj, že jo. To bude asi těžší, než zabít toho soupeře. Doufám, že tady byl jenom jeden nepřítel, že tady nebude ještě jiná barva. Už by se někde ukázal. Ne, počkej, tady nechci. Tady v tom prvním. Toho moc nenakoupím. Speciální bazilišky bych mohl. Tak mám peněz. Ještě tady ty. Počkat, ne, nechci. Já chci vlastně vylepšit, už vím. Vylepšit gorgony. A teď si je nakoupit. Zas na to nemám prachy. Všechno naložím. A ještě nemůžu odjet, protože tady budu prostě nakupovat chvíli. No.
A tenhle ten zase nic, takže peníze nemám, takže taky nic tak. No tak teď už by to měla být pohodička, já se tady jdu zabíjet. Uvidíme, co na to řekne tady ten. 61 střelců, no. Použijeme můj oblíbený blesk, ale už mám jenom 22 energie, na to, že jde 10. No, moc mu to neobralo, je 40, tak tam vlítnu, trošku si hryznu do měkkýho. Ono to zeblo, jsem nemusel útočit bleskem. 600 zkušeností. Tak, dej sem doli. No, tady máme další doly, to musím ale... Horda grifů, to se mi nechce, přesně. Hele, tady jsou šutry, se tady válejí. Že bych to takhle obešel radši, asi jo. Nebo že bych je zabil. Horda grifů, jestli tam budou rozházený do milionu skupin. Radši budu srap. Tady teprve buduju ty posily. Dva gorgoňáky jenom mám. Koliká tady je čtvrtý den? Tady se nic nerodí. Tak já zajedu sem nakoupit něco. Pak si to doplním. Mám si tady něco vylepšovat. Kouzla, gorgony vylepším, i tady, tím pádem víc mě to nezajímá. Bažinan, horda elitní střelci, já si to radši uložím, protože to vypadá nebezpečně. Mohli by zdrhnout taky, začít zdrhat a podobně. Kdyby se mi hodilo nějaký ten artefakt konečně. Ten luk taky, co tam ležel. Gnoly nechci, bazilišky, že bych měl hydry. Pět šutrů a dřevo. A 2000 korun, to dám ještě ty bazilišky. A tady... Tady už asi opravdu klec válečníků. Zvýší obranou sílu hrdiny, který navštíví hrad. To je dobrý. Vyžaduje to rytiny za litr. No, už to nemyslí, už tam nikdo není. Já už myslel, že zdrhli. No, jsou rozdělený do třech sakra. To není dobrý. Ale po 20 to jde. No, já použiju poslední blesk. Tak, jsou tam jenom dvě skupiny. Já jsem se tam netrefil, že já k němu přilezu a nic neudělám. A aspoň nebude střílet na dálku. Ty nic. Bys mohl jít dopředu. I když asi si taky nekousneš. Ty nic. Zabil mi jednoho vládce. Když si to mohl odpustit. Ani nevím, kolik zkušeností jsem dostal. Tak, máme jezírko drahokamů. Doufám, že se to bere jako důl tohleto. Podíváme se, co je tady. Plus jedna síla a kouzel pro každého hrdinu. Jo, artefakt. To bude nějaký brnění. Horda šarmířů, to sejmu. Bojovníci šarmíři, když spatřili tvoji sílu, začali zbaběle utíkat. Nerozdrtím je. Jenom si to tady vyberu. No, prčic, něco jsem mohl ještě určitě postavit nebo vylepšit. Ale já tady, když vidím, jak můžu bagrovat, tak nic jiného neznám. Teď chci prachy. Chci prachy. Nechci prachy, teď mám 45 000, chci zkušenosti. A už nemůžu získávat víc zkušeností, no tak to jsem měl dostat prachy.
Jo, aha, já jsem dostal 12. level teďka akorát. Expert mystika. Rychlost obnovy z magické energie. 4 body denně. Základní průzkumník zvyšuje viditelnost. Takže já chci tu magii. Prachy si vemu. Další litro. A artefakt. Před sebou vidíš ruiny a v nich ke svému úžasu nacházíš část sochy legionáře. Opatrně ji očistíš a ukládáš do svého zavazadla. Pokud má tento artefakt ve výzbroji hrdina ve městě, zvýší se nárůst tvých bojovníků 4. stupně o 3 bojovníky za týden. No to musím s tím stát v tom, jo, ve městě. Já jsem to chtěl k boji. No ale ne, tak to je mi na nic. Horda halapartníků. Když už jsem tady, tak si vylepším ty kouzla, že je zabiju. Hele! 79 halapartníků se ke mně přidá za 6000. Jak budou kazit morálku, že jo? A mám stejně nějakou asi divnou, jestli to odpovídá tady to, že má ty křídla dole. A nevím. Oni stejně nikam nedojdou. Asi vemu, no. Když tak je nechám někde. V nějakým tom městě. Potřebuji se teďka podívat na své statistiky. Zobrazit morálka. Normální morálka. Morálku upravuje nic. Takže v pohodě. Neutrální. Dobře, tak jim to nevadí, že tam mám halapartníka mezi těma bažňákama. Tohle je co? Neutrální štěstí, normální morálka. Dobře. Tak, tenhle konečně došel domů. Nejdřív se podívám, jestli tady chci něco vylepšit. Chci tady vylepšit tohle. Protože potom uděláme klec. I když to asi nepotřebuju, jak zjišťuju, jak jsem silnej. Ještěři. Střelci. Čekat. Jo. 18 jenom, jo. Hydry, co je s hydrama? A tady nemám hydry. Škovy okna. Co nemám? Já nemám. Já všechno mám. To jsem to mohl postavit. A já jsem to nepostavil. Nevadí, postavím to potom. Gorgoňáky. Ty bazilišky, nevím, jestli má smysl s nimi tady šaškovat. Tak, ty si tam ještě počkáš. A v tom prvním není už potřeba nic vylepšovat. Klec válečníků jsem říkal. Teď bych potřeboval se všema, s obouma tam dojet, abych si zvýšil obranu. Bude vládnout pavouk. Prachy. Plus 1 síla kouzel. Tak a můžu jet dál. Mějte něco neutrálního. Co to bych na mapě neviděl asi. Kdyby tam byl nějaký neutrální důl. Potřeba to kouzlo. Ukaž všechny doly. Potop, loď, pohled země. Co to je pohled země? Ukaž všechny suroviny na mapě. Ne. Potřebuji ukázat všechny doly. To vemu asi tudy horem, rovnou si vemu dáme ten artefakt, aha, to nevím, to musím vzít tady přes ty, tak to vemu přes ně. Už se nebojím ničeho. Tenhle si tady nakoupí. Gorgoňáky. Vylepšený. Všechno, co jde. 32 000 má ještě. Ještě bych si tady mohl postavit ten rybník Hyder. Ale ještě tam zůstanu, protože pak si ten rybník vylepším a pak si teprve ty dvě hydry koupím, nebo kolik jich tam bude. A tady jsem říkal, tady už jsem všechno postavil.
tohle nepotřebuju, takže tady je všechno postaveno v tom prvním hradu. Můžu maximálně nakoupit, ale nikdo nejde okolo, takže to je jedno. Tohle zabiju, nemusím si to doufám ukládat. Zdreli. Takže rozhodně si to nemusím ukládat. Tamhle to nepotřebuju, já chci tamhle ten artefakt. Sakra, kudy mě to tam vede furt? Já tam... Chceš otevřít závoru? Chci. Aha, ono to zmizí. Já myslel jenom, že mě to tam začne pouštět. Tak tenhle ten tady furt zkejsnul. Klec válečníků, počkat. Co zase nemám? 20 síry nemám. Tak postavím klec válečníků. Takže já už mám zvýšenou tu obranu, když tam vlezu. Asi jo. Tak teďka se na nich pomstím. Trošku se bojím, protože na začátku byli zlí. Možná bych se ještě tady doplnil radši tímhle. Můžu si něco koupit. Normální hydru asi nechci. Normálního baziliška taky ne, takže asi tady nic nekoupím a zkusím to odvíst, jestli tam dojedu. A tam asi nedojedu. Dojedu akorát. Ne, nedojedu. Ale to nevadí, já si to jemu od něj. Tak kdo jsem já? Já jsem tady. Takže já si vemu, abych si mohl vzít i nějaký jiný věci, že jo? Třeba to... No to si nemůžu vzít, aha. To jsou zkušenosti nějaký. Artefakty nemám žádný, jo? Nebo si je nemůžu předat? Takže vylepšený bazík. 300 střelců mám, to je dobrý. A tohle musím za něco vyměnit. Za obyčejný bazíky. Tak, teďka je sejmu. Jsem tady... Jo, oni se přeskupili. No, nevypadají úplně přátelsky. Hodím na ně blesk. Tyhle ty silnější. To jim asi moc nebere. 52 jich je a jich 49. Sakra. To bude tuhý. Asi jsem si to měl uložit stejně. Ty mi připadají tuší než tyhle ty největší. Co teď budu dělat? Teď se budu bát? Já tady počkám. Kdo vyčká, ten vyhraje. Možná... Má víc než já? Ne! Jsi se chtěl na sebe podívat. No, možná jsem ho díky tomu zachránil. Střílení. Střelíme na to. 38 jich bylo. Jsou tvrdý, to je strašný. Další tah. 55, jak to vypadá s těma statistikama? Má životnost 70, škody 18-22. Tenhle životnost 70, škody 12-16. To by měl zahryznout, ne? Jich mám víc. To zkusím. Ještě zezadu to zkusím. To nebude čekat. Takže 38, 55. 21, 52. Co mi to udělal? Něco mi projed. Ale už se ho nebojím. Jdu ho sparalizovat. Ještě se mu hodit kouzlo. Už se nemůže bránit. Už nemůže oplácet. Je tu hej. Není. Sakra, on oplácne. On mi za... Nebo nezabil. 9, kolik jsem jich měl, nevím. Radši to nevím. Má jediný štěstí, že to nevím. Tak, to bylo to.
Někdo zahyn. Tady furt někdo hyne. Furt nevím kdo. Jak to, že on do mě zaútočil a napsal to, že Gorgona umřela? Jak to, že tady nevidím, kolik jich je? To je vždycky u toho číslička, který je teďka skrytý. Já nebudu na ně kouzlit, to je zbytečný plejtvání teďka. Už jsou poslední, ještě tyhle slabí jenom. Vyléčíme Hydry. Jich je. No, něco mi hebe. Trošku mě zabíjej. Protože tyhle ty obyčejný divný věci jsou tak silný. Tak. Tak jak to vypadá? 11 ještěrů a dvě hydry mi umřely. No. 7280 zkušeností. No já už žádný zkušenosti získat nemůžu. Ale teďka. Si vemu kýble. Potom si vemu truhly. Prachy. Na sakra došly. Došly chůdy. Tak si tady koupím. Počkat. Jo, jsou vylepšený. Tak si koupím vylepšený. Bazilišky nevím, jestli mám kupovat. Střelce jasně. Gorgony rozhodně. Podle mě nejlepší bojovník. No to je obyčejná hydra, já jsem si to chtěl tady vylepšit. Což chtělo 20 síry, což nemám, takže nevylepším. Tak další prachy, prachy a sekera. Našel si spartianské obydlí ukrytého vojáka. Voják ti řekl, že svůj artefakt sekera Kentaura odevzdá prvnímu opravdovému veliteli armády, který ho navštíví. Jo. No tak, navál. Co to mele? Dej to sem. A kde já vůbec ty artefakty? Tady dole asi budu mít. Tady nosím tohle. To je sice hezký. No proč mi to nedám? Jako, že jsem čarodějnice a že nejsem bojovník, jo? A co tenhle druhej? Co je to zač? To je démon. Tak já tady bojuju s nejsilnější armádou na světě, jenom kvůli tomu, abych si to nemohl vzít, jo. To mě to taky nedá. Hele, vidíš těžkou sekeru napůl zapadlou do země. Po několika neúspěšných pokusech o její vytažení sevřeš to půlko pevněji a konečně ji uvolníš. Sekera Kentaura. Pokud meč uchopíš do pravé ruky, zvýší tvou útočnou sílu o plus 2. No ale já to chci tady mít. Dej mi to. Můžu si to nějak dát. No proto. Takže to nejde. Jsem spokojený. Tak. No, teď potřebuju pokračovat tady to, no to už nepotřebuju. Tady už nic červeného není, tady dole budou věci, že tam bych měl jít. Tady někde musí být napsáno jako v jedničce, kolik mám celkem dolů a tak. To bylo, někde jsem to tady už zobrazoval, to jsou kouzla. Volby dobrodružství, to není ono. Uspat, není tohle, to bude ono. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Toho mám osm.
Jenže to asi neberou jako doly všechno. Tohle není důl, že ona dřevo, to je ta pila. Tohle bude. To, co má ten vozejk. Raz, dva, tři, čtyři. Tohle nevím. A tohle nemám. Takže zase nic nevím. Každopádně tady to musím zabít. To je ale druhý hráč. Druhý hráč... Mě teďka nezajímá. Mě zajímá já si musím jít tady do těch hradů, abych si zvýšil obranu. Plus jedna obraná síla. Díky kleci. Tak se mi to líbí. No... Teď je otázka, že si tady koupím kouzla. Když už jsem tady, nějaký novoty, tohle je nějaký nový, odstraň překážku, jinak všechno asi znám. Pak půjdu sem, abych si zvýšil, to je, abych si zvýšil to samý v té kleci. No a tenhle ten co, ten půjde někam na průzkum asi. Takhle obyčejně sem. Třeba. Takhle může pokračovat po trase, kterou má naplánovanou. A počkat, v prvním hradu už nic a v tomhle hradu jsem ještě chtěl tady vylepšit jámu. A příště hydry. Když už. Já sebou nosím ty ďáblíky. Kolik to má? Rychlost 5 a tohleto rychlost 5, aha. To mi nepomůže. Měl jsi nějakou rychlou jednotku, která... To bych měl, ještě udělám. Takže v druhém hradu ještě si tady vylepším... Co zase? Furt nemám tu síru. Krvavý obelisk. Potřebuji síru. 10 síry ještě, jinak tady nemůžu nic dělat. Jo, tady jsem chtěl tu rychlou jednotku. Takže teď si tady nic nekoupím. Koupím. To bude něco lítacího. Rychlost 11, to je nejrychlejší. Jo. Takže když se tady za chvíli naroděj, tenhle může pokračovat. Plus 1, tak se mi to líbí. Následně doplním a ještě zítra se naroděj, takže doplním znova. Jsou kompatibilní. Ještě ři, nárůst plus 5, tak se mi to líbí. Doufám, že to platí na ty vylepšení. Takže nakoupíme hydry. Ještěři byly 4 jenom, no, tak to asi na ně nefunguje. To funguje na normální jenom. Jinak je to divný. A Gorgony. 74 tisíc. Mám peněz, že nevím, co s nima. Tak, nemůžu si tady koupit třeba ještě větší kouzla. Ne, je to maximum. Takže můžu rovnou jet tady do toho dolů. A tenhle druhý tady bude jak něco. Vymýšlet. Co ta síra? Furt ubejvá, protože jsem nakupoval. Takže taky budu nakupovat. No, tyhle asi bazilišáky nechám. Jsou vylepšený. Jsou. Peněz mám dost, tak si je koupím. Jo, ale to jsem nechtěl. Já jsem chtěl tu rychlou jednotku, to znamená tohle, tyhle jsem vrátit, abych rychle chodil, tak. Žádný posily nebudou, já chci rychle chodit. Chci jít takhle okolo, no. Hned to má lepší chození. Chození to má lepší, ale já se tady dojdu do slepý uličky. Tak, ho zabiju. Už to tady otravuje dost dlouho. No, 150. Střelců, to není úplně málo. Tady něco novýho. Slabost, ledový šíp. Přesnost.
to asi zase použiju ten blesk, no. Onže jde 10, to je to, no, dost blbý. Jsou furt maximálně kouzla druhého stupně, chci milion tyho stupně. Dáme bleska. Polovina z hebla. 49, zaútočí ještěr a všechno mrtvý. Lepší než kouzla. Tak hydry ty tam nedojdou. Gorgony. Tam taky nedojdou, tenhle tam už vůbec nedojde. To bych mohl možná už úplně vyřadit. Tady jsou mrtví. Klidu dodělám. Tímhle asi nedodělám. Dodělám. No. Něco, jeden ještěr mi umřel, jo. Si dovolil moc. Takže tenhle důl mám. Tak se ještě porozlídnu sem dolů. Měl jít asi po cestě, ale já to jemu tady... No, když přes bažinu se chodí blbě. To jemu po cestě. Tady, on to někam povede. Co tenhle? Tenhle už tady má dvě hvězdičky, že může chodit strašně daleko. Továrna na bojové stroje. Chceš si koupit bojový stroj? Co je tohle? Vozíky se střelivem. Stany první pomoci. Koupím. To asi mám, vozejk si taky koupím. No, tady jinak nevypadá, že by něco se tady vůbec dalo projít. Já bych potřeboval to kouzlo na ukázání těch dolů, já musím tudy. Tak jak to vypadá síra for 10, tak to se nemusím na nic dívat. No, takže teďka už to bude rychlovka. Za prvý tady vidím něco, zabít. Zbaběle zdrhl. Síra, ale gratulace, obsadil si všechny doly, vyhrál si. Zrovna jsem to chtěl obsazovat všechno. Se člověk rozjede a je konec, no. No a teď zase pořád nevím, co jsou všechno doly, jestli s těma vozejkama jenom asi jo. To teda tady ještě uložím pro jistotu. Takže tohle jsem sejmul. Tak, to je dobrý. A teďka by byl teda další, který teda už rád nebudu, ale aspoň si přečtu, co to bude. A je to v době nepokojů, ti tví žoldáci mohou přinést velkou slávu. Na východě je rád zvřivému náporu Nighonu, čímž se objevuje možnost zabrat zem na západě, to už jsem čet. Země Erátie jsou naše. Honba za zlatem. Abys vyhrál, musíš nashromáždit 200 000 zlatých. No to bych teďka měl za chvíli v pohodě. Postup tvých hrdinů bude limitován 12. úrovní zase, ale 8 nejlepších postoupí do závěrečného scénáře tohoto tažení. 8 nejlepších, to furt nechápu. Asi až dohraju všechny ty, tak jako ty nejlepší vždycky z každého toho scénáře to veme a s tím budu začínat poslední misi. Takže nepřítel, jenom červený. Tak já se ještě podívám, jak to vypadá na začátku. Co to je tohle? Romoví ptáci. Tvůj počáteční hrdina bude začínat se třemi romovými ptáky. Králové kyklopů. Začínat s dvouma králama kyklopů. Samý vobludy. Starověký behemot. Bude začínat s jedním starověkým behemotem. Ten vypadá dobře. Oh, s videem. Nějaký vězni v klecích. Se mi zdá, že to jede nějak pomalu, tohle bych chtěl číst.
Until then, your independent participation is needed. Should you be captured, Drulod will claim you were an overzealous clan leader acting outside the interests of the nation. Na naší východní hranici vedeme s eratýskou armádou šarvátky už dlouho. Mnozí nám dávají za vinu, že jsou jejich vojáci teď tak tvrdí a silní. Náš nedávný nájezd na jejich hranici skončil vítězstvím, ale také přinesl neočekávané počty zajatců. Výslech těchto zajatců potvrdil naše dohady. Bez svého krále ztratila Erátie srdce. Naším cílem není začít válku, ale rychle vyplenit zemi, kam až budeme moci dosáhnout. Až budeme mít dostatečné zdroje, které potřebujeme, můžeme začít uvažovat o válce. Do té doby po tobě budeme chtít, abys napadl území Erátie od nás bezprostředně na východ. Pokud bys byl lapen, prohlásíme, že jenom příliš horlivý vůdce svého klanu jednající na vlastní pěst. Budeš dobře placen, ale za ty peníze budeme požadovat dobrou práci. Evora určil, že Krevlot potřebuje na financování dalších akcí aspoň 200 000 zlatých. Hodně štěstí. Nevím, co to je za věž. Se musím podívat ještě dovnitř. Ho, to jsem nikdy neviděl. Takový chýše divný. Jídelna. Unikový tunel. Zlobři. Vlčí jezdci. Kyklopové. Behemoti, to jsou oni. Energie 160. No. Nic moc. Rochové, ptáci, skřeti, goblini. To mám hrát s tímhle, jo, když tak. Takovýma potvorama. No tak to by bylo všechno. To byla teda hra na psání. Je to oproti jedničce to dost promakanější teda. Ale bál jsem se, že to nedohraju, ten jeden scénář, protože teda vypadalo to nebezpečně, ten, jak se tam rojel a jaký tam měl hromady těch nepřátel, ale nakonec vlastně nic moc tam nepředved. On se zase rozdělil na víc těch hrdinů, úplně nesmyslně, takže po kouskách jsem ho zabil, ale kdyby to měl v jednom hrdinovi a ještě se schoval v tom hradu, tak teda nevím. A mně přišlo, že pořád sílí a sílí. Navíc jsem tady neměl skoro žádný artefakty, vlastně jsem ho zabil bez artefaktů a pak jsem si tam sebral jeden. Nebo vlastně druhý, ještě tu vestu takovou divnou, která byla ale na nic. Ta nebyla do útoku ani do obrany, do boje prostě nebyla. Takže až potom tu sekeru. Což je zase rozdíl oproti jedničce, tam jsem měl hromady artefaktů. Až jsem je ani nemohl, už neměl na ně místo. No ale jinak má to tady vylepšení všelijaký. To je dobrý. Nejvíc teda nejpraktičtější podle mě je to právě jak to ukazuje, ve kterých těch hradech už jsem něco postavil a nemusím to proklikávat znova. No ale tady to zase jsem v jiný části a vypadá to úplně jinak ta hra. Ta grafika a všechno. Obsazeno fialovým hráčem. Jsem já. Můžu tam jít? Nemůžu. Můžu. Nemůžu, tady jsou šutry. Tady je zase neviditelnost. Počkuju sem, teď si to odkryju. Tak teď už bych tam mohl, jo. Štěrk. Magický pramen. No, ten už nenavštívím. Ale jo, já ho navštívím ještě. No, mám dvakrát víc magický energie. Takže super, já jsem tenhle ten díl, tuhle tu trojku pokládal za nejlepší vždycky. Což je možná pro mě i pravda, ale například někdo říká, že dvojka je nejlepší. Tu jsem nehrál a začal jsem hrát jedničku a to mi přijde už ta dost dobrá. Takže a tady ta HD verze je dobrý, že je to na celou obrazovku. A ještě totiž jde sehnat, tohle je na Steamu. Ale na Steamu je HD verze. Ale pak je ještě druhá verze, to je na Gogu, myslím, a to je Complete verze. A tu jsem si z nějakého důvodu nevybral, už nevím z jakého. Myslím, že tam možná nešla čeština, nebo nevím, něco tam bylo jinak.
Mělo to nějaký jiný výhody a jiný nevýhody než tohle. Ale tady zatím teda nevím, jaká by to měla být nevýhoda, musíte to zdá jako normální. Ale možná je to nějak jako vylepšený, že to nemá tu úplně původní grafiku. Což je možný, to takhle nepoznám, tak nevím. No každopádně super hra. No a tady neuvidíte nic, protože to mám skrytý, tak si to si musím objevit ještě. Ale to počkat. Když takhle přepnu, vybouchne to, jo, vybouchlo to. Takže když tady, ještě nic teda. Kde to je? Tohle to musím skrýt. Když tady se podíváte na tenhle odkaz, najdete tam seznam všech mých videí a i možnost, jak mě můžete podpořit a případně si pořídit hru na přání, jako třeba tuhle, kterou zahraju, pokud jí mám, anebo je v seznamu, ze kterého hry normálně losuju. A pokud je to retrohra. No takže příště se uvidíme zase u další retrohry.